Dobrý den. Srdečně vás vítám tady u nás v Panské zahradě na vlastně vůbec první přednášce, kterou se nám tady povedlo aspoň takhle pro veřejnost uspořádat. Seznam lidí, který bych rád na přednášky k nám zval, už mi dlouhou dobu visí na nástěnce v kanceláři a vlastně se vůbec nic nedělo, až do té doby, než jsem se domluvil s Pierrem na tady tom dnešním povídání. A pak jsem se na ten seznam podíval, který už vlastně jsem taková dekorace, jenom tam prostě visel. Jsem se na ně podíval a na prvním místě toho seznamu byl právě Pierre. Takže to prostě čekalo na ten dnešek, aby se to mohlo rozhejbat. A už vám teď můžu slíbit další přednášky, už jsem tady zaregistroval dotaz, jestli jenom vás míjí informace, že tady něco děje, nebo jak. Zatím se nedělo a bude se dít. Dovolím si takové malé reklamní okénko. Protože mám už termín 23.6., čili za necelý měsíc, přijal pozvání Jan Rak. Předpokládám, že dnešnímu publiku se to jméno asi nemusí dlouze představovat. Tady ten jaderný a kvantový fyzik si k nám přiveze přednášku s názvem Elektrický život pomlčka Tesla Legacy. A přiveze si k tomu i nějaký přístroj, na kterým bude probíhat experimentální demonstrace Teslova tvrzení, že elektřina je prvotní manifestací ducha ve hmotě. Já jsem na jeho přednášce byl jednou v Praze, bylo to moc zajímavý. A ještě, když to bude obohacený o takovejhle fyzikální pokus přímo tady v Panské zahradě, tak se máme, myslím, na co těšit. S dovolením vám pošlu informace mailem na ty maily, co jste posílali v objednávky. Předprodej bude fungovat stejně jako na ten dnešek, čili zase přes ten formulář. A dovolím si taky pozvat na další přednášky, které nás čekají pravděpodobně teda až na podzim. Takže to je tohle. Vzhledem k tomu, že tady dneska nevidím Milana Buchtu, který Pierrovy přednášky často uvádí a má tam on takový reklamní okýnko, protože vydává Pierrovy knihy, tak ho s dovolením zastoupím reklamním okénkem Římská 2. Protože jsem si přečetl se zájmem knihu Indeos, od Pierra jsem dostal doporučeno, co bych si mohl z jeho knih přečíst, tak jsem dostal doporučený, hele, Indeos. Indeos má v podtextu aneb skutečný horor. A já tomu nerozumím, protože já jsem při čtení té knihy prožíval spíš hluboký klid, než žádný horor. Já bych to přirovnal například myšlenkám, když se ubírám k nekonečnu a přemýšlím v tady těch hloubkách a vzdálenostech a jak je to nekonečno vlastně velký a kde končí a co je za ním, tak jsem při tady těch myšlenkách mýval, řekl bych, až fyzicky nepříjemný pocity, který nejdou asi dobře popsat slovy. A při čtení téhle knihy z velké části se v podobných myšlenkách se mi dařilo setrvat kontinuálně. A prožíval jsem při tom jenom hodně hluboký klid, jemný, krásný klid. Takže kdyby někdo z vás se ptal podobně jako já, kterou knížkou třeba začít, tak ode mě je doporučení právě na knihu Indeos a neb skutečný klid. Já asi vyklízím pole. Děkuju, že jste dorazili právě na Pierra. A kdyby někdo z vás hůř slyšel třeba tam vzadu, tak s náma prosím vydržte a pak si pusťte nahrávku. A nebo poproste Pierra, on třeba bude mluvit víc nahlas. Tak jo, děkuju a Pierra si užijte. Tak dobré odpoledne, nebo podvečer, nebo já nevím, jak to vlastně v tuhle roční dobu je. To mě připomnělo teda, že jsem... Já tady mám zaparkovaný auto na parkovišti a mám tam takovou bednu s knihama, tak kdyby náhodou někdo opravdu to chtěl, tak já tam proto i dojdu, jo. Ale rozmyslete si to dobře, jo. Knihy jsou to nebezpečné, je lepší je nečíst. Kupte si něco bezpečnějšího, třeba, já nevím, návod k použití kamery Sony VX309. Ale jak říkám, pokud někdo opravdu bude to chtít, tak já tam prostě dojdu. Jinak je tady, to asi vám pak řekne Petra, nebo už to řekla, nevím. Jo, vydala tady kolegyně takovou moji jednu přednášku, mě to jako překvapilo, protože
Je teda pravda, že jedna dáma přepsala těch přednášek asi už 20, jo? My to máme tam jako připravený už asi 4 roky a jak znám Milana, tak za 15 let by to mohlo být. Mě to samotného překvapilo, protože ta dáma k tomu přistoupila tak, že ona vlastně vyndala z toho věci, které tam musí být, když je to přednáška, ale nemusí tam být, když to čtete. Jo? Takže to voholila vlastně na kost, což se mně zdálo velmi, velmi dobrý. Přiznám se, že několikrát jsem přitom měl změněný stav vědomí, co se tam jako odehrává, takže udělala to fakt jako velmi dobře a Petra to taky udělala krásně s tím, že jsme to museli trochu doladěvat, protože nejdřív to přepsala fakt foneticky. Úplně, s každým hm, jako, teda. Jsem říkal, no, že nevím, jestli úplně to je, jako, no tak nakonec jsme se dohodli, binkali jsme si to chvíli a teď myslím, že je to ve formě, na který oba snad jsme s ní jaksi v souladu. Takže když budete chtít, tak možná to máte lepší, vejde se vám to do kapsy a já nebudu muset chodit do auta. Mně to připomnělo tady ta situace s těma kamerama, jo. Ještě než se pustíme vůbec do našeho tématu, který je ostrý. Nevím, proč prostě zrovna takovýhle téma, jo. Útěk. On to teda není jenom útěk, že jo? Je to útěk a taky cesta, jo? Ale jak možná víte, útěk je 98% jako naší reality a někdy člověk může mít dojem, že je trochu na cestě. Tak mě to vlastně trochu připomnělo tady ta kamera a tohle mi jednou vyprávěl Jarda Dušek, že natáčeli se Švankmajerem nějaký to šílení. Nevím, jestli jste to viděli, to jsou dost strašné filmy. A myslím, že tam je podle Markýza de Sade, jo? Je to taková opravdu jako jaký velký jako psycho. A tam je scéna zdánlivě velmi nenápadná, prostě sednou si lidi do kočáru a asi 6 spřeží, odjede s tím kočárem. A pak to někde zastaví. Jenže tyhle ty scény většinou zaberou několik dní, jo, protože prostě, on třeba říkal, že tam bylo těžký, oni ujeli 100 metrů s tím kočárem, ale otočit to 6 spřeží, vrátit ten kočár zpátky na to místo, aby znovu mohli jet, zabralo třeba 3 hodiny. Jo? A oni tam seděli, proto herci mají skvělý historky, protože furt sedí a čekají. Někteří začnou pít a někteří si vyprávějí historky u toho. 8krát natáčeli tuhle scénu. 8krát čekali ty 3 hodiny, než se vrátil ten kočár na to místo, to 6 spřeží. Že jednou tam bylo nějak špatně šly mraky, pak ty koně mají zastavit na nějakých značkách, jo, přejeli, jednou nedojeli na ty značky, pak zase přejeli, jo, pak to minuli úplně. A Jarda říkal, a on má kameramana, se kterým pracuje celý život, takový Slovák je to nějaký, jo, jsou velmi sehraný, Švankmajer prý neřve na tom place, vždycky jenom řekne kamera, akce, jo, jako. Tak teďka zase akce a v pohodě nastoupili do kočáru, 6 spřeží se rozjelo, zastavilo přesně na značce, slunce šlo dobře, vítr šel dobře, všechno šlo dobře. A Jarda říkal, a máme to, je jasný, i ten Švankmajer, máme to. A kameraman řekl, povedal tak to kamera? Povedal? Mě povedal. Mě byla spuštěná kamera, hej. Jediný záběr, který se povedl, jako jo, prostě nebyl natočený. Tak to je jako v životě. Tak pojďme se teda dostat k tomu tématu, který se jmenuje útěk. Útěk. Já jsem si o tom dneska celý den tak jako rozjímal a říkal jsem si, proč vlastně člověk utíká a před čím utíká? No je to jednoduchý, před sebou, že jo? Když vidíte malé děti, nemáte dojem, že by byly na útěku. Malé děti jsou v sobě, jsou tam naprosto přítomní. Všechno, co prožívají, je transparentní. Není nic skryto. Samozřejmě, když potkáte to dítě a je mu třeba 4 nebo 5, tak už to je jiný. Na něco se ho zeptáte a to dítě se kouká na vás. Protože sleduje, co vy chcete slyšet. To už není transparentní dítě. To už je dítě se zkušenostma. A ty zkušenosti nejsou dobrý. Takže připusťme, ten proces bych teď vynechal, jo? Je o něm popsáno mnoho stran filozofických, psychologických.
psychopatologických a psychiatrických. Jak vypadá ten proces, který člověka vzdálí jemu samému? No, jednoduše bych řekl, že to je nástup nějakého ega, který postupně vstoupí do toho prostoru a začne tam prostě šéfovat. To samo o sobě ještě může chvílema být i dobrý, jako subjektivně, jo? Poněvadž najednou se cítíte líp, jako už nemáte ty otázky, přežiju, nepřežiju, už vím, jako, jo? Jako, jaký místo bych si našel, jak se o něj bojuje a že jako vlastně nechávám za sebou nějaký, co jsou slabší, to je spíš jako dobrý, že jo? To člověku spíš vyhovuje. Jenže se stane v průběhu tohoto procesu, že člověk natolik se vzdálí sám sobě, že vůbec nepostřehne, že je na útěku. Dokonce bych řekl, já nevím, jestli se to dá úplně jako rozlišit, jo? Protože nevím, jestli člověk, který už rezignoval, jestli je o něm možný říct, že je na útěku. Jo? Možná jste si všimli, často se o tom mluví, že jsou někteří lidé, kteří svým způsobem jednají naprosto mimo řád. Ale zdá se, jako kdyby ten svět jim jako fandil. Nevypadá to, že by jako měli nějaký problémy, zažívání mají úplně v pořádku. Jako. Říkají lidi, co se tím zabývají, že pokud Bůh vás má rád, tak vlastně vaše přešlapy vám ukazuje rychle. Jo, když přešlápnete, on vám to rychle dá najevo. Jakože ho zajímáte. Jo, on se o vás zajímá a tak jako rychle vám dá zprávu, hele, bacha, jo, tady není úplně ono. A tak se jako často mluví o tom, že ti lidé, kteří vlastně žijou jenom v těch přešlapech a dělají jenom ty fauly a už je ani nikdo nepíská, že vlastně v jistým smyslu, nevím, jestli ten Bůh na ně úplně může rezignovat, jo, já si myslím, že to on nedělá, ale svým způsobem je nechává. Jo. Mají třeba ještě čas, protože ten fenomén toho útěku je vlastně fenoménem pouze v tom případě, že to člověk aspoň trochu cítí. Jinak to přece není útěk. Jo, zažil jsem mnoho lidí, kteří máte dojem, že jsou jako totálně odpojení od reality, ale když se jich na... Já měl kamaráda, ohromně sebedestruktivní prostě týpek. A já jsem mu jednou říkal, hele, proč ty vlastně žiješ takhle? Jak jako? Říkám, no dost divný. Promiň, jo, mně se to zdá divný. Co se ti na tom zdá divný? No, mně se na tom zdá divný, že vlastně si furt nějak ubližuješ. Jako. Já? No, tak jako vypadá to tak. Máš housle za 200 tisíc a rošlapeš je prostě. Jo. Pak si koupíš druhý a ty zase ztratíš. Jako. Pak spadneš jako z jeviště, zlomíš si nohu. Jako. Mně to přijde jako sebedestrukce, promiň. Jako, jo. Jako, možná tomu nerozumím jenom, jako. Proto se tě ptám. On se tak jako zamyslel a říká, no hele, ber to tak, že já se chci naučit dobře zvládat krizový situace. A já jsem mu říkal, víš, co mi to připadá, že jako, že přijdu k rybníku, tam stojí chlap, má přivázaný 30-kilový šutr na krku a chystá se skočit jako do toho rybníku. A já mu říkám, pane, proč se chcete utopit? A on mi řekne, ne, já se chci naučit skvěle plavat. Takže jsou lidi, u kterých by se dalo říct, že jsou jako naprosto mimo. Samozřejmě, kde člověk bere to právo? Jo, že to vůbec může říct. O tom si ještě něco řekneme. Ale působí to tak, takže prostě položím nějakou otázku, on mi na ní odpoví takhle a já si řeknu, aha, tenhle člověk není na útěku. On se chce naučit dobře plavat. Takže to je možná, tuhle kategorii bych vynechal. To nejsou lidi, kteří by to trápilo, to nejsou lidi, kteří se tím zabývají. Jo? Já si občas myslím, že mě to tak jako připadá, když se dívám na ten svět a dívám se na úroveň nevědomosti, která tady je, a na civilizaci, ve které žijeme, protože ona je hodně jiná než civilizace třeba přírodních lidí, jo? Nebo indiánů. Priority jsou úplně jinde. Já si vždycky říkám, k čemu to je dobrý? Jako?
Myslím z hlediska té věčnosti, která tady byla zmíněna. K čemu je dobrý z hlediska věčnosti? Že tady je civilizace, která prostě jediný, o co se stará, je vegetování. Jo, v tom jsme mistři. To umíme dobře. Ale neklaďme si prosím otázku, jaký to má smysl. To je blbá otázka, je znepokojivá. Já jsem pak na to teda přišel. Já si myslím, že to je tak, že ten člověk je takovej zárodek věčnosti, takový jako vajíčko, ve kterém spočívá ten zárodek. A nikdo neví, jak dlouho tomu zárodku to bude trvat, než začne jako se dávat do pohybu. Někdy se to třeba nestane vůbec, jo? Já nevím, to by věděl někdo chytřejší. Ale myslím si, že tahle civilizace je perfektní na to, aby člověk mohl tady jako odžít si ty roky a vlastně vůbec nic jako neudělat. V tom vnitřním smyslu. Takže perfektní jako líheň těch zárodků té věčnosti. Jo, pak když už jako... Jak bych to řekl, už to nazraje, jo, už to nazraje, ten duch už tam jako přichází, ten duch už se jako probouzí, ten duch se začíná aktivizovat, pak nevím, jestli je úplně jako výhodný být tady. Zase, na druhou stranu, jo. Mážeš jako procitáte, tak jako procitáte uprostřed té líhně. Trošku to připomíná ten Matrix. Jak vylezete takhle z té kádě a okolo vás prostě jsou ty přístroje a v nich jsou takový právě ty zárodky, že jo? Koukáte na to. Leckdo z toho může mít i paranoju, docela jako slušnou. Asi ani se mu nedivím. Pak je možná trochu lepší být zas u těch indiánů, který právě si kladou ty otázky po tom smyslu. Jo? Oni tolik nevěnují se rozvoji té civilizace a toho vegetování je spíš zajímá ten smysl. Takže možná, že z tohoto úhlu pohledu má smysl věnovat se trochu analýze útěku, protože utíkáme před něčím, co by teda byla otázka po tom smyslu. Já se pamatuju, že před 30 lety, když jsem chtěl někoho fakt jako vyvést z míry, tak jsem se ho zeptal, hele, jaký smysl má tvoje existence? Ono i dneska, jako, jo, to už kladu jenom pokročilejším klientům. Vůbec už se na to lidi neptám, protože jsem zjistil, že jako to pro mnoho lidí není jednoduchá otázka. Jaký smysl má moje existence? Jako? Jaký? Takže útěk, když bychom si to definovali, je vlastně určitý typ mentálního pohybu, který vykonávám, abych nemusel se dotknout smyslu své existence. Abych se tomu vyhnul. Abych nemusel toto podstupovat. Jo. Jednou jsem četl nádherný dopis, který psal nějaký chlapík Jungovi a psal mu, prosím vás, pane Jungu, vy jste jako, rozumný člověk, pojďte, založíme ligu proti hluku. Hluk je strašná věc. Ničí člověka, ničí mu duši. Pojďte, budeme spolu bojovat proti hluku. A Jung říká, to je tak nádherná myšlenka, bojovat proti hluku. Nesnáším hluk, musel jsem se odstěhovat do přírody. Musím být koncentrovaný, nemůžu pracovat bez koncentrovanosti, protože musím žít v tichu, jako ponořený do sebe, pohroužený. Víte, ale bojovat proti hluku je to trochu komplikované, neboť my bychom nejprve potřebovali překonat lidskou potřebu hluku. Proč lidé potřebují hluk? Aby přehlušili bolest ve své duši. Proč asi? On tam ještě říká, má krásnou větu, říká, víte, když někdo v 2:30 ráno projíždí kolem mýho domu a proturuje ten motor, může mít alespoň na chvíli pocit, že je někým, kým se musím zabývat. Existuje velmi zvláštní lidská činnost, který se říká apotropaismus. Je to zahánění zla. Zahánění zla je tradiční způsob, i u primitivů ho najdeme. Vždycky, když měli pocit, že komunita je ohrožená zlem, tak začali dělat šílený bordel. Zvony jsou furt ještě způsob, kterým se zahání zlo. Jo, hluk, vytváření hluku, je vlastně způsob, kterým si myslíme, že udržujeme zlo jaksi v dosahu našeho. Jo. Existuje samozřejmě ještě jiný způsob, ten už nepotřebuje ten hluk, ale je to stejný útěk jako každý jiný.
Tomu říkají apotropaický eufemismus, to je nádherný výraz. Apotropaický eufemismus vlastně znamená, že apotropaický, jak jsem vysvětlil, je zahánění zla. Zahánění zla. Eufemismus je zjemnění, skrze které zaháníme zlo. Iluzorně samozřejmě. Můžu vám říct, že když jako lidé po 40 letech manželství se oslovují tačko a mamko, ale to se netýká nikoho z přítomných. Mohou vyvolat podezření, že někde pod tím tačkou a pod tou mamkou je něco hodně hustýho, co fakt nechceme vědět a nechceme to vidět. Jo? Jung někde říká, že když přijel poprvé do Ameriky a viděl, jak se blazeovaným způsobem ty Američané k sobě chovají, okamžitě se rozhlížel po brutalitě, kterou ta blazeovanost skrývá. Jo? Proto apotropaický eufemismus je způsob, kterým subjektivně zaháníme zlo, tím, že to zjemníme. Ulomená noha je bebíčko prostě. Jo? Katastrofa je nedorozumění. Bůh, když popisuje situaci dnešního člověka, jo, tak říká, no, je situace dnešního člověka, je situace člověka, který mu hoří dům a on přelaďuje televizi na jiný program. To je přesně situace dnešního člověka. Apotropaický eufemismus. Nechceme vidět tu situaci. Jak bychom ji mohli vidět? Je příliš obludná na to, abychom si ji mohli uvědomit napřímo. Ne, my to musíme zjemnit, my to musíme nějak přesměrovat. My předtím musíme někam utíct. Krišnamurti někde říká, když mluví k ženám a k matkám, když vychováváte svoje děti ve strachu, připravujete na to, že budou zabíjení. To přece nechceme slyšet. Předtím přece musíme nějak utíct. To se přece nás netýká. Matka přece miluje svoje dítě. Přece ho nebude připravovat na to, aby bylo zabíjený. Ona jenom neví, že tím, že strachem opanuje to pole, tak připravuje toto. Proto utíkáme před pravdou. Proto utíkáme před skutečností. Je příliš jednoduchá. Je vlastně příliš krutá v té své jednoduchosti. Je to něco, co nechceme vidět. Samozřejmě, že předtím budeme vždycky utíkat. Jo, je to způsob, který jsme si vytvořili, abychom mohli vůbec jako vegetovat v té líhni. Jo, pustíme si film, máme jako program, tak zabavíme se, jako rozptýlíme. Se rozptýlíme. Nakonec to končí na rozptýlový loužce. Tam už je vrchol rozptýlení. Tam bych řekl, že člověk už je opravdu jako dobře rozptýlený. Ještě si to odpracuje. Vůbec neví. Jo, že veškerou svoji, jednou jsme se o tom bavili s Jarou Duškem, on říkal, já mu říkám, člověče, já vždycky si říkám, proč ta veverka točí tím bubnem. A on říkal, no, to je jednoduchý, ne, ta veverka běží do lesa. Ona nechce točit bubnem. Ona má okno, tam vidí ten les a ona běží do toho lesa. A říkám, no to, že veverka si nevšimne, že se les nepřiblížil, to chápu. Ale že si toho nevšimne člověk. Točí bubnem celý život. Les se nepřiblíží ani o milimetr. A on furt vyvíjí tu energii. Pořád. Dál a dál. Dál a dál. Existuje nádherný film, který se dokonce, myslím, jmenuje Útěk do přírody. O tom chlapíkovi, jak se rozhodl, že odejde od lidí. Že bude v té přírodě. A končí tím, že sní nějaký ty špatné rostliny a toho zabije. Že jo? Do divočiny, ano, útěk do divočiny. To je podle mě ohromně zajímavý film, který právě přesně ukazuje, co to je ten útěk. Protože když se nad tím zamyslíte, tak jako jasně dobře, nemusí se mi líbit civilizace, nemusí se mi líbit prostě konflikty s mýma rodičema, nemusí se mi líbit ani lidi, tak si řeknu, že odejdu, uteču do divočiny. Akorát je problém, že o té divočině celou dobu jenom mám sny a vůbec nevím, co je divočina. Kdyby někdo chtěl opravdu odejít do přírody, tak nejdřív asi musí k Indiánům a ty ho naučej. Jo? Indiáni třeba vědí, že do týpí nemůže mráz. Protože když nějaký chlap u nich poprvé přespával a hnedka první noc zmrznul, tak říkali, on nevěděl, že do týpí nemůže mráz. Tomu nikdo neřekl. Je potřeba se naučit spoustu věcí, než člověk může se vrátit k té skutečnosti. To není jen tak jako lusknutím prstů, že si řeknete, no, se na to jej vykašlu na všecko a jdu do té pravdy.
Jo, tak většinou lidi končí v blázinci tak do 14 dnů, jo, když jdou hnedka takhle do té pravdy. To znamená, že ty útěkové mechanismy jsou vlastně tak vrostlý, jsou považovaný za tak samozřejmý, že ani nevíme, že to je útěk. My to ani nepostřehneme. Jo. Jenom nám může být občas jako podezřelý, že les se nepřibližuje. Energii jsme vyvinuli opravdu hodně, skutečně jsme dali tomu všechno. Ježišmarja, a furt jako no, furt nějak si nerozumíme, ani s tím manželem, ani s těma dětma, ani s těma rodičema. V práci taky nějaký špatný, že jo? Teď se člověk zeptá, jaký to má smysl. Jeden můj kolega mi říkal, jediný smysl mojí práce je v tom, že v zácpách na dálnici jsem v lepším autě. Jediný zatím smysl, který jsem tam jako našel. Ten už aspoň si položil ty klíčové otázky, že jo? Možná, že 2-3 životy a už bude chodit pěšky. Řekl bych, když se ještě bavíme o útěku, že člověk by se měl ptát, jestli to taky něco nepřináší. Jo, protože se bavíme vlastně o strachu. Vlastně mluvíme o strachu. Jo, kdyby člověk neměl strach, tak neutíká. Myslím si, že je důležitý, že jsou tam určitý bonusy, ani nevím, jestli úplně jsou to ty bonusy, které se nám tak jako který opravdu jako nám pomáhají. Ale například něco, čemu se říká inteligence. Já si myslím, že to není inteligence, jo? Ale používá se proto termín inteligence. Když máte strach, vyvíjíte strategie, ty strategie potřebujete sami před sebou zakrýt a na to potřebujete inteligenci. To je skvělý, ne? To je nádherný. Člověk sám sebe tak skvěle obelže, že prostě fakt věří svým vlastním sebeklamům. Proto ten Jung tak často zdůrazňuje, že žádný sebeklam vás nepřivede k míru. Žádný. Děkuju. Pak se vyrovnáme. Žádný sebeklam vás nepřivede k míru, protože člověk má velmi zajímavou instanci v sobě, každý. Nevím, jak tomu říct. Marie-Louis von Franz tomu říká jakýsi zvláštní schopnost, jakoby kalibrace, jakoby pořád je tam něco, co je živý, někdo je s tím v kontaktu víc, někdo míň, co mu pořád říká, jestli je v pravdě nebo ne. Je mnoho civilizací, které žili před náma, pro který pravda a skutečnost nebyly jako intelektuální pojmy. Byly to věci, kterým se skutečně věnovali celým svým životem. V Egyptě měli mát. Když umíral člověk, tak říkal, žil jsem ve shodě s mát, s pravdou, se skutečností. Pro ně tohle bylo velmi důležitý, pro Indiány samozřejmě taky. Nevím, co je důležitý pro nás. Ale každý si v sobě nese tuto instanci, která mu vlastně pořád říká, seš, nejseš. Seš v pravdě, nejseš v pravdě. Prostě, jo? Můžete tomu říkat třeba svědomí. Já si pamatuju, že je to tak asi 15 let zpátky, co se svědomí začalo vracet na tuhle planetu. Opatrně. Jo, ono nešlo nějak brutálně. Myslím, že první byla taková ta paní v Americe, co vrátila zlatou medaili z olympijských her, protože řekla, že jako fetovala, že jí to přijde jako vlastně v nepořádku. Mně se to zdálo velmi dobrý, protože skutečně byla potrestaná principiálně. Fetují všichni. Jo? My máme kolegyni, co tam bydlí u nás ve vesnici, já jsem jednou vez autem. On říkal, já jsem běhala tyhle ty dlouhý tratě, no. Já jsem byla i s tou kratochvílou a já jsem pak toho teda musela nechat. Já říkám, a proč jste toho nechala? A ona, víte, já jsem nějak nemohla brát tyhle ty chemické věci. Já říkám, takže myslíte, že taky? Všichni. No. To je ta instance. My můžeme samozřejmě přehlušit. My dokonce můžeme říct, že je otravná. My můžeme říct, že nechceme se řídit tady tou věcí. Ale to neznamená, že se tím zlepší naše existence. Rozhodně ne. Svědomí, anebo tento typ kalibrace, je pořád přítomen. My ho můžeme zatlačit. My před ním můžeme samozřejmě utíkat. Jo? Pak samozřejmě, to je totiž ten problém. Jo? Protože pak potřebujeme samozřejmě ty náhradní typy aktivit, jo? Který, jakmile se to svědomí začne ozývat, většinou jsme unavený.
tak to něčím přehlušíme, že jo. Já se pamatuju, že mě nejvíc šokovalo, v 60. letech dělali takový výzkumy, jakým způsobem relaxuje jako špička planety, myslím špička, ono se to vidí nahoře, ono je to spíš je obráceně, že jo? Je to, to dno té planety, ale jsou, oni si myslí, že vládnou tomu světu, těch horních, jako takový ty... No zjistilo se, představte si, jak oni relaxují. Dneska už snad mají lepší relaxaci. Tenkrát to byl, že byli psychologové, kdo se koukali, že oni chodí do takových bordelů, což by se člověk tomu nedivil, že jo, to, ať si každý ve volném čase se baví, jak potřebuje. Ale bylo zvláštní, že tyhle ty domy, že tam se jako nesouloží, oni se tam jako jsou uloženi do takových velkých kočárů, přebalujou je ty ženy. Jo. Oni jako kojí a tak jako vlastně regradujou na to nemluvně. Jo? Je to zvláštní, protože ten, kdo řídí svět, pán světa, potřebuje tento typ kompenzace. Jo? Se pamatuju, že jednou jsem mluvil s nějakou feministkou. Říkám, ty jsi asi feministka, ne? Ona říká, já nejsem jen tak nějaká feministka. Jsem právnička. Já feministkám dávám do ruky zbraně. Říkám, ty, to seš hustá. A co doma? No. Tam si to kompenzuju, že jo? Tam má toho mača prostě. Nemůžu říkat detaily, fakt jsou dost šílený. Nedají se asi úplně ventilovat, ale možná, že si je dovedete představit. Takže ten útěk má tento problém, jo? Ten útěk vlastně dělá člověku to, že rozděluje jeho život přinejmenším do dvou částí. Jednu, kterou teda vystavím do té výlohy, že jo? Co chci jako se prezentovat, tohle jsem já, takhle chci, abych byl viděný, a pak je tam ta druhá strana. To nechci, aby nikdo viděl. Dokonce bych radši ani já to neviděl. Jenom se toho tak nějak účastním, že jo. Těžko se tomu odolává, člověk si říká, ty už nikdy, a zase je tam zpátky, že jo. A ještě hůř než předtím. To znamená, že vlastně to je ten problém toho útěku. Ano, dobře, inteligence narůstá. Schopnost důmyslu narůstá. Vychytralost našich lží je dokonalá. Ale ten život furt nějak jako... Nějak tam není. Nějak se o člověk nemůže se do něj ponořit. Zdají se mu sny, ve kterých se setkává s věcmi, které nechce vidět. Nechce se s nima setkávat a loup a jsou tam. I když jako, mě se to netýká. Ne, akorát, že ve snu jo. Někdo vidí ve snu, co vlastně opravdu dělá. To je strašný, když začnete zjišťovat, že něco ve vás, já tomu vždycky říkám, že ta pravá ruka tvoří a ta levá rovnou boří. Proč si myslíte, že je tolik rozšířená úzkost z toho, že člověk ztratí zdravý rozum? Proč se lidi pojišťují? Já mám kamaráda, ten mi říkal, hele, jak se to od toho covidu, že ty peníze nějak začaly lítat nahoru dolů, mně je to úplně jedno. Ale tenhle ten ne, ten říkal, já mám člověče, no, já mám docela z peněz, jako takhle. Říkám, proč máš takových peněz, jako, k čemu ti to je? No, mi to přišlo jako dobrý. Říkám, jo, tak jo. Tak vidíš, k čemu je to dobrý. Můžeš jich hodně ztratit, jako. A co takhle důvěra k Bohu, mu říkám. Co takhle důvěra k Bohu? No, jak jako to myslíš? No, říkám, no ne. Proč si Indián bere jenom tolik, kolik potřebuje? Proč si jako nedělá ty zásoby? Protože věří tomu Bohu. Proč by se o něj Bůh nepostaral, když umí vytvořit svět a planetu? Tak proč jako se někdo zajišťuje, čímž samozřejmě odebírá energii někde, kde by měla být, kde by měla proudit? Já si pamatuju do dneška, to byl pro mě velmi zajímavý zážitek. Potkal jsem se s jedním velmi, velmi bohatým člověkem, který se chtěl přátelit. A mě nevadí bohatý lidi, jako já s tím nemám problém. I oni můžou být lidma, jo? To neznamená, že když má peníze, že to je špatný člověk. To určitě ne. To určitě ne. I když, jak řekl Phil Collins, nepotkal jsem ještě ani jednoho člověka, kterého by peníze učinily lepším. To se mi zdá. Velmi moudrý. Ten člověk už je dobrý, jenom ho ty peníze neskazej. Jo? A rozhodně takový lidi jsou. A tenhle ten se chtěl hodně přátelit. Já jsem si říkal, že bych to zkusil.
A představte si, jo, v noci jsem měl neuvěřitelně zajímavý sen. Po týhletý jako úvaze, jo, že bych teda zkusil ho víc pustit do toho pole. Já bydlím na takovém místě, kde příjezdová cesta byla, připomínala jako měsíční krátery, takže tak za 2-3 roky se vždycky mění tlumiče. A vždycky jsem si představoval, že kdybych měl právě nějaký peníze navíc, že bych zaplatil cestu, jo, asfaltovou. Samozřejmě, že jsem s tímhle člověkem o tom nemluvil. Přesto, jak to tak bývá ve snu, přišel telepaticky spraven o tomto mém záměru a říká mi, je to pravda, že kdyby si měl 2 miliony navíc, že by si zaplatil tady asfaltovou cestu? Já jsem mu říkal, jo, to je pravda. A on řekl, a proč? A já jsem mu řekl, protože to cesta zlepší lidem život, všem, co tady žijou, zlepší život. A on řekl, tohle já nikdy nepochopím. No, to byla ta odpověď. Tak jsem si říkal, a mám vody lema míň. Nemusím se s ním kamarádit. A mimochodem asfaltová cesta už tam je. Takhle prostě pracuje ten velký duch. A svým způsobem se snažím znovu tady jako ukázat na tu potíž, do který se člověk dostává, když vlastně sám není v jednotě, je vlastně rozdělený na část, která se mu líbí, a na ty části, které se mu nelíbí. A ty části, které se mu nelíbí, ty musí zakrývat, na to má tu inteligenci, a ty sny, a ten duch, a ten Bůh mu to vrací zpátky. Čím je to horší, tím jsou horší ty sny. Pak samozřejmě se může stát, že je člověk neurotický. Vždycky, když jsme neurotický, znamená to, že jsme ve lži. Neurotik je na tom dobře, protože už to cítí. Jeho duše už dává souhlas s tou disociací. On, když není neurotický, to neznamená, že není ve lži. Ale jak říkám, je ještě takhle v té líhni. Kdo ví, bude, kolik, jak dlouho bude muset čekat. Neuroza je skvělá. Každý druh psychický poruchy znamená, je tady lež. Je tady nějaký typ lži. Vždycky, když analyzuju jakýkoliv případ, říkám si, jaký typ lži je toto? S jakou lží se setkávám v tomto případě? Jak ukázat tomuto člověku, kde sám sebe obelhává? Teď jsem měl strašně zajímavý případ. Jo? Paní je velmi, velmi nemocná. Já jsem si řekl, dobře, přestoupíme až do jádra, teda tam někam. Dotkli jsme se toho, té esence, a ona říká, to je ono, to je ono. Přijde na druhou konzultaci a říká, já vím, že jsme se toho dotkli, já si na to nemůžu vzpomenout. Rozumíte, je to moc hluboko, je to moc jednoduchý, je to moc jednoduchý na to, aby ten intelekt to mohl přijmout. On to musí zakrýt a potropajicky, musí to něčím přelakovat, bebíčko. Nemůžeme se na to podívat přímo, protože to je příliš velká hrůza, je to příliš děsivý. Takže samozřejmě, pak se to může somatizovat. Je jedno, mám vyzkoušený, vypozorovaný, že jsou typy lidí, kteří spíše somatizují. To jsou ti, kteří nechtějí zatěžovat mysl a duši. A pak jsou ty, kteří teda se hodně trápí duševně. A kupodivu jsou celkem dost zdraví. Jo? Oni nepotřebují, aby to řešilo jejich tělo. Oni se trápí dost. Jo? Jejich utrpení je dostatečný, proč by ještě tělo do toho mělo jako líst, jo? Může se tedy stát, představme si, že člověk dojde do té fáze, kdy postřehne, že s ním něco není v pořádku. I když samozřejmě to je jako velmi nepatřičný, jo. My jsme všichni v pořádku. Ale může se stát, že ten člověk, ten jeden, takový ten nějaký citlivější, vnímavější, možná právě neurotičtější trošku, říká, to jako není možný, že by jako něco se mnou jako bylo fakt jako v nepořádku. Samozřejmě nejdřív to promítáme do lidí, že jo? Soused, manželka, jo? To jako kolem, já vždycky říkám, když už jsou kolem vás všichni kreténi. To je ta chvíle podívat se na sebe. Poněvadž, jestli jste fakt jediný, kdo není kretén uprostřed všech ostatních kreténů, to je hodně napováženou. Jako. To by teda už muselo fakt bejt. Že byste fakt byli jediný nositel pravdy na tomhle světě. A to bývají ty chvíle, to bývají ty momenty. Jo? To bývají ty momenty, kdy ten člověk se pozastaví,
možná trochu zapochybuje a položí si konečně ty správné otázky. Například, čeho se to tak bojím? Proč vlastně si myslím, že tohle nejde? Jo, to si pamatuju si, že jednou nějaká paní na přednášce, to bylo tak nádherný, dostali jsme se zhruba do takového podobného tématu. Já jsem říkal, zkuste pro začátek říkat to tak, jak to máte. Když jsem s tím začal, zjistil jsem, že jako nemůžete lidi uvést do větších rozpaků. Ona, než začala chápat, o čem mluvím, tak řekla, no počkejte, a když budu říkat přesně, jak já to cítím, tak to zůstanu úplně sama. Já jsem jí říkal, to už jste. Ani nevíte, v jakém jste vězení. Jaký žalář jste si na sebe prostě přichystala. Když tohle říkáte, to musí být děsivý. Nemůžete říct, jak to máte, protože byste na světě byla sama. Jednou jsem zažil, to byla, ta paní už zemřela, snad se na mě nebude zlobit, že to takhle řeknu. Ona měla rakovinu, velmi takovou hustou. A já jsem znal její matku a tuhle jsem teda viděl jenom na jedné konzultaci, ale bylo jasný, že ta úkornost je velká. Ta úkornost byla opravdu jako veliká, taková ta přeslušnost, jako přeopatrnost, jako hlavně se nějak nedotknout. Já jsem jí říkal, vy asi hodně takhle jako lidem vyhovíte, že jo? A ono, no, jako já to takhle mám. Říkám, jo, jo. Teďka ta rakovina, to asi není úplně něco, co byste, kdo ví, jak chtěla, že jo, ve svém životě. No, to teda nechtěla, no. Říkám, Nenapadlo vás někdy, že by to mohlo mít souvislost? Že s tím, jak vy vlastně jste taková úkorná, že pořád jenom ustupujete. Za prvý je to teda dost hustý egoismus. To si člověk uvědomí většinou až na konci. Že se mu zdá, že to je právě ta slušnost. A ta nemoc říká, že to není v pořádku. Ta nemoc říká, že to není v pořádku. A já jsem si, tak hodinu jsme jako rozmlouvali, pak už vypadalo, že je trošku taková jako naladěnější a já jsem jí říkal, napadlo vás někdy, jak by to vypadalo, kdybyste vy byla tady za sebe? Ne za tu úkornou, ale za sebe, za tu, kterou jste. Velmi mě překvapila, protože okamžitě řekla, to vím moc dobře. Fakt? Ano. Vždycky, když uvažuji tímhle směrem, tak se mi objevuje jedna vize, pořád dokola. Jsem zavřená, spoutaná, ve sklepě a rozežírají mě krysy. Protože jsem si dovolila se projevit. Dovolila jsem si říct, jak to mám. Za to jsem takhle potrestaná. Já říkám, a to musí být z minulého života, nebo prostě to je jedno, odkud to je. Já říkám, nezdá se vám to jako nápadný? To jsou dva naprostý extrémy. Tady vás rozežírá rakovina. Tam vás žerou krysy. Někde mezi tím, prozradím vám velký tajemství, někde mezi tím je celý život. Tohle jsou ty extrémy. V extrémech se žít nedá. To nejde. Ty jsou důležitý, abychom si uvědomili, kde jsou ty hranice. Co jako ještě je možný. Ale k životu to není. Extrémy nejsou k životu. Extrémy jsou důležitý, abychom si co si uvědomili. Jo? Jsou to takový budíčky, takový vykřičníky, který nám mají něco velmi silného zdůraznit. Takže si představme, musím říct, že to teda pro mě byla jedna z nejhustších konzultací, protože jsem si říkal, tohle nemá řešení. Tohle prostě nemá žádný řešení. Ta paní stejně umře, což se stalo ani ne do roka. Dokonce musím říct, že jsem pak i vnímal její přítomnost a říkal, no to, já myslím, že po druhý to bude lepší, že ta zkušenost už tam je. Jo? Akorát vám musím říct, že teda bohužel to funguje i tak, že právě ta zkušenost vás pak tahá do té karmy zpátky. Protože tam máte větu tu kolej. Jo? A právě jako víc toho není až tak jednoduchý, jak to na první pohled může vypadat. Tak si zkusme představit, že ten člověk dospěl k té fázi, že si říká, no tak dobrý, tak já už nechci pokračovat dál. Někdy je to v momentě, kdy nás to fakt přitlačí až ke zdi. Někdy je to v momentě, kdy zjistíme, že fakt si s nikým nerozumíme. Někdy je to v momentě, kdy zůstáváme úplně sami, kdy všichni od nás odejdou. A nebo je to v momentě, kdy my jakoby se vším práskneme a prostě řekneme, už dost, už nebudu pokračovat. Dodneska si pamatuju na jednoho muže, který mi přesně řekl, jako doktor mi řekl, máte 3 měsíce života. Nebo půl roku, máte půl roku života. Jdu prej domů. A říkám si, proč já jdu domů?
Nesnáším to doma. Nešel domů. Říkal, půjdu do práce? Ne. Mám půl roku života. Nebudu si okazit nějakým zaměstnáním. Odjel k moři a lehnul si k moři. To jsem si prý nikdy nedovolil. Leží tam u toho moře a po třech měsících přijde sen a ten mu říká, že je zdravý. Takhle snadno se dá zrušit útěk, když jsme až u zdi. Když už nemáme jinou volbu. Když vlastně už si říkáme, jak říkala jedna paní, to bylo taky nádherný. Ona říkala, já jsem zařizovala lidem relaxační pobyty. Byla jsem v šíleném stresu. Dva dny pozadu pořád, jako. Běžím. Teď někam běžím. Já jsem viděla, že to auto jede. Já jsem ho viděla. Stejně jsem běžela. To už byla takhle mimo. To auto jí srazilo, přerazilo jí všechny tyhle ty holení kosti bercový a měla velký štěstí, jo, protože rozbila to přední sklo u toho řidiče a potom padala zpátky po to auto. Ale on měl spolujezdce, byli to dva Ukrajinci, ducha přítomný, a ten spolujezdec jí chytil. Takže nespadla po to auto, on jak držel, dovezli ji někam, že jo, nemohli teda vyjet z té silnice. Dobrý den. A jí říkám, jaká byla tvoje první myšlenka? A ona, konečně změna. To je zajímavý, že jo? Konečně změna. Konečně něco bude jinak. Konečně něco bude jinak než dosud. Nechcete si sednout na židli? Dobrý? Tak snad ještě někdo nepřijde jiný. Takže představme si, že člověk, ale samozřejmě ono to neznamená, že tím je to jako odbitý, jo? Ten člověk stejně se musí vracet zpátky k těm tématům, který míjel, který nemá zpracovaný, musí se k ním vracet, musí je začít konečně obrábět. Řekl bych, že možná si můžete uvědomit v takovýchhle momentech, kdy vlastně se konečně vracíte k tomu svědomí a konečně se vracíte k té instanci, která vám říká, jak věci jsou. V té pravdivosti. Možná to, co se dozvíte, je, že jsem zadlužený teda strašně. Vůči sobě. Vůči smyslu své existence. Strašně zadlužený. Se nedá splatit. Přesto si můžete položit otázku, jestli ten dluh chcete dál navyšovat, anebo aspoň už ho jako prostě nenavyšovat. Jo, jinými slovy, já vždycky říkám lidem v této situaci, vy si musíte uvědomit, co chcete, co nechcete, co můžete a co nemůžete. To jsou naprosto jednoduché věci. Naprosto primitivní. Chci, nechci, můžu, nemůžu. Naschledanou. Ničemu jinému už nemusíte věnovat pozornost. Protože od té chvíle už víte, v čem nechcete pokračovat. Jo, vy prohrajete ještě mnoho bitev. Znovu zjistíte, že jste ve stejné situaci, ve které jste nechtěli bejt. Protože jste si něčeho nevšimli. Blbě jste někde odbočili. Nebo jste někde uvěřili někomu, co vám někdo povídá. Prostě, jo. Bože můj, jenom tohle ne. Říkají Indiáni, nevěřte nikomu. Hlavně ne sobě. Pravda vyjde sama. Jo, pravda nepotřebuje, aby jí někdo věřil. Nevím, proč to nevíme. My si furt myslíme, že pravda je něco, co potřebuje, aby jsme tomu věřili. Vůbec ne. Jedině lež. Psal mi teďka jeden klient, to bylo nádherný, co mi psal. On říkal, já jsem moc velký introvert, já bych si s váma spíš jenom psal. Víte, chtěl jsem vám napsat, k čemu tady docházím. Mně se totiž zdá, že pravda nebojuje. Mně se zdá, že to, co spolu bojuje, jsou různý typy lží. Co si o tom myslíte? Já říkám, no, pane, skvělý, jo? Tuhle stopu sledujte. Tuhle stopu sledujte. Proč by pravda bojovala? Ta se manifestuje sama o sobě. A nepotřebuje, aby jí někdo věřil. Vůbec, jako. Ale lži to potřebujou. No, podle toho je velmi, velmi snadno poznáte. Takže si představme, že jsme... Já si pamatuju do dneška, řeknu to jako příklad, aby to bylo trochu zřejmé. Já jsem měl asi 3 roky sérii snů. Zpočátku se mi líbily. Byl jsem skvělej prostě útěkář. Z jakýkoliv situace jsem dokázal uniknout, vždycky. Jenom bylo mě podezřelý, to mi tak po roce, po dvou. Já jsem docela bohužel na tyhle věci právě tupej.
Po roce a po dvou jsem si říkal, to je divný, čtu ty sny, že jo, po sobě si. Říkám, tady jsem uniknul, tady jsem uniknul, tady jsem uniknul, tady jsem taky uniknul, tady jsem taky uniknul. Ale vždycky znovu je tam situace, ze které musím unikat, jako proč, sakra? Po těch třech letech jsem si říkal, nemůžu já mít nějaký únikový tendence? To už jsem dělal terapii asi 10 let. A říkal jsem si, já se začnu pozorovat. Já se začnu pozorovat, jestli nemám nějaký ty únikový tendence. A je to skvělý, jo? Stačí dát tenhle ten typ souhlasu a už to jede. Jo? Už prostě hnedka připravený jsou všichni tyhle ty ministerstvo náhod. Druhý den mám přednášku, ve škole jsem ještě učil tenkrát. Odcházím z té přednášky a vidím, jak se tam zvedá student takhle jako a jde za mnou. A říkám, do prdele. On má něco, co nechtěl řešit tam před nima, teď to bude řešit se mnou na chodbě, že jo. Nemám vůbec na to náladu. Chci si dát kafe a koukat do zdi. Přichází ten chlapík, samozřejmě něco tam tak povídá na mě, já jsem prostě duchem úplně nepřítomný. Kam si ty, já si nedám to kafe. Co on to říká? Já se s ním nechci bavit. Velmi, velmi specifický pocity. Já bych tomu řekl jako značný typ nekompetentnosti. Naprostá nepřítomnost. Jo? Neschopnost zvládnout tu situaci. Doma sedím, rozjímám si o tom, říkám, to je ono. To jsou ty situace prostě. Každému vždycky říkám, berte to od těch situací, které pro vás nejsou podstatné. Nezačínejte u rodičů. Začněte tam, kde jako prostě nějaký tlustý očunky prostě, jo. Nezajímá vás to jako v podstatě, že jo. I když by mělo, ale prostě berme to jako okrajovou věc. Si říkám, jsem tak blbej, že nepřijdu na řešení takovýhle situace. Tak jsem si tak o tom rozjímal a pak jsem si řekl, minimálně tři řešení se mi zdají dobrý. První, terapeutický. Kolego, tohle je skvělá otázka, zapamatujte si ji a začneme s tím příští hodinu. Co? Vynikající řešení. Druhý. Jdu na kafe, pojďte se mnou, proberem to tam. Třetí. Ani kafe mě nezajímá, ani tohle mě nezajímá, jsem tady pro vás, povídejte. Každá z těch situací prostě je přece mnohem lepší, než ta, kterou jsem dělal, jo. Tak jsem si říkal, a teď si na to dám pozor, teď to budu sledovat. Jo? Já vždycky každému říkám, pokud už jste v této situaci, doporučuji vám, probuďte svého primitiva. Tuhle tu instanci, která vám vždycky řekne, jestli jste v pravdě nebo ne, protože jestliže nejste, tak ten primitiv se vyděsí. Civilizovaný člověk vyvinul tisíce let na to, aby uspal tohohle primitiva. Je v hořícím domě a přelaďuje kanály. Primitiv spí. Primitiv úplně spí. Probuďte svýho primitiva. Probuďte ho. Zvyšte citlivost, zvyšte vnímavost. Zvyšte vnímavost na lži, na sebeklam. Zkuste si všimnout, co teď dělám. Jo, přiznám se, že jsem to dělal i teda v té škole tenkrát, protože tam byli lidi, chodili v neuvěřitelném stavu. Jo. Já jsem jim říkal, proč sem chodíte? Tady jste na akademický půdě. Já to, vaši přítomnost beru jako svobodný projev. Nemusíte tady být. Víte, proč tam chodili? Že si mysleli, že musí. Strašný. A to tam taky vyzařovali, že jo. Já jsem občas, když už to bylo fakt šílený, jsem vždycky kouknul na toho člověka a říkal jsem mu, můžete mi říct, co teď děláte? To. Pak už jsem to radši nedělal. Zdálo se, že se dopouštím velmi hrubýho násilí. Takže primitiva. Probuďte primitiva. Probuďte toho, který vám velmi rychle řekne, takhle ne. Teď zase lžeš. Teď zase utíkáš. Teď zase vymýšlíš nějakou strategii. Nějakou dobu jsem v tom setrval. Zjistil jsem, že vlastně mám lepší pocity z těch situací. Nevracej se mi. Bez vzpomínky odcházejí. A asi po dvou letech tohoto cvičení jsem měl sen, ve kterém utíkám a za mnou něco běží. V tom snu jsem se zastavil a ono se to zastavilo. A já tomu říkám, proč mě honíš? A ono to říká, že utíkáš.
Takhle jednoduchý je Tao. Takhle jednoduchý. Proč se honíš? Utíkáš. Teď neutíkáš, tak si můžeme povídat. To jsou vlastně, to znamená, že teď jsme teda, doufám, aspoň trochu popsali, co to je ten útěk, a pojďme teď mluvit o tom, co to je ta cesta, protože já se snažím občas klientům říkat, zkuste si představit, protože jak poznám, že jsem na cestě, jak poznám, že jsem na útěku. A já vždycky jim říkám, to cvičení je jednoduchý. Zkuste se zeptat sami sebe, jestli ta situace, ve které jste, ta konstelace, ve které jste, čím díl bude trvat, tím je to pro vás lepší, anebo čím díl bude trvat, tím je to pro vás horší. Pokud setrvávání v téhle situaci, pokračování v ní, jaksi v čase, znamená něco horšího, pak jste na útěku. Pokud setrvávání v téhle situaci, pěstování téhle energie, následování tohoto směru, znamená narůstání energie, prohlubování harmonie, příliv síly, pak jste na cestě. Nikdy to není digitální. Vždycky jsme někde na cestě a někde asi trochu na útěku. Je to dobrý vědět. Není moc dobrý, jako další sebeklam. Jo? Pamatuju se přesně, já to vždycky říkám na těch přednáškách, když přišel ten chlap, on měl takový argumenty na svoji manželku, velice zajímavý argumenty, jako myslím, že o tom svědčili monokly, se kterýma se vždycky vracela z dovolený. Tam měli na to víc času. Říká, já vždycky tomu nerozumím, co on mi to říká. A tomuhle už rozumíš? No taky moc ne, ale on se uklidní. Tak jsme jí přesvědčili, že by bylo dobrý od něj odejít, což asi po 4 letech opravdu udělala. A samozřejmě v tu chvíli problém začal řešit on. Už tam nebyl nikdo, jako. On byl teda výborný. On mi říkal, sex je důležitý na tu prostatu. Aha, jo, na prostatu. To jo. A teďka ti bude prostata zahálet, víte, jako. Škoda. A ty si najdeš nějakou jinou. A on přišel, sednul si do toho křesla a řekl, víš, v čem je můj největší problém? Tak já jsem to celkem věděl, že jo, ale mě zajímalo, co si myslí on. A on řekl, jsem prostě nejlepší. Jo? Byl fakt skvělej. To znamená, je to hloupý myslet si, nejsem na útěku. Je to naivní. Vaše tělo, vaše duše, vaše sny, vaše vnitřní vedení vám vždycky bude dávat zprávy, kam je potřeba jít. A jestli si myslíte, že máte hotovo, tak jste na útěku. Jestli víte, že to je těžký, jestli víte, že to není vůbec snadný dostávat se k sobě, jestli víte, že prohlédat skrze vlastní sebeklamy je hodně, hodně těžká práce, hodně bolestná, pak můžete být už na té cestě. Jo, on to říká někde krásně Lao Tse. Že? Pokud si myslíš, že lítáš v nebi, pak se prostě plazíš v blátě. Pokud se cítíš, že se plazíš v blátě, pak teda vlastně spíš lítáš v tom nebi. Jo? Ono to, ten paradox vlastně platí asi vždycky, tady tenhle ten tohoto typu. Ale myslím si, že je dobrý, když bych aspoň trochu naznačil, co to ta cesta vlastně může být, když naslouchám řeči svojí duše, když jsem připravený slyšet věci, které se mi nebudou líbit, vyslechnout je otevřeně a v klidu, přijmout je s láskou, rozjímat o nich a nacházet je ve svém duševním prostoru. Dokonce můžu zjistit, že jsem schopen něco i změnit. Můžu vám říct, že jeden z velmi rozšířených, zejména v současné době, z velmi rozšířených způsobů útěku je permanentní transformace. Znám lidi, ty furt už to pochopili, už to změnili, už je to jinak, všechno je to jinak, pořád je to jinak, 20 let je to furt jako jinak. Až na to, že to je furt stejný. Protože transformace, pokud má mít nějaký smysl, tak ona musí vlastně probíhat tak, podobně jako evoluce. Jo? Když se podíváte na to, jak pracuje příroda. Ona vlastně pracuje dvěma základníma způsobama. První je trpělivá alchymistická práce. To je vlastně to každodenní, jak to říká Anna Hogenová, postřehování. To je to každodenní postřehování, ve kterém
se snažím proniknout mlhu sebeklamu a můžu si být jistý, že tam je. Zvlášť teda, když jsem tady. Myslím jako na té planetě. Já vím, že ten vtip je otřepanej, ale prostě moudrý z nebe nepadají. Protože oni se tam udržejí. Tak koho myslíte, že tady potkáváme? 8 miliard budhů? To asi ne. Takže připusťme raději a priorně, že jsme uvnitř sebeklamu. Raději to, hygienicky a priorně připusťme. Takže postřehujme, kde je ten sebeklam. Odkud vlastně přichází ta zpráva o něm? Proč se mi zdají sny? Jo, já si vždycky vzpomenu na jeden takový svůj, on vypadá banálně ten sen, ale může to být jako příklad, jo, který vám může k něčemu být. Mám takový velmi krátký sen, jdu v lese je nařezaný metrový dříví, je to tam vyskládaný na nějaký hromady, já jdu okolo a říkám si, tyhle, oni to tady takhle nechali, už to hnije. Nikdo se tady o to nestará, teď může dojít k samozážehu. A začínám to čistit. Odčišťuju pěkně, uspořádávám a jdu dál, probouzím se ze snu. Říkám si, no, jak jsem hezký pořádku milovnej. No jo. Jenže pokud máte rozvinutý postřehování a váš primitiv nespí, tak vám řekne, tohle se ti fakt zdálo kvůli tomu, aby jsi byl upozorněný na svoji pořádku milovnost, skutečně. Tak proč ten sen neodchází, proč ten pocit neodchází? Výklad, dobrý výklad snů poznáte podle toho, že to secvakne a nashledanou. Aha, tohle jsem dneska ráno ještě nevěděl. Celý den sen se vrací, furt se vrací, říkám, ty věc, co tam nechápu? Pak mi to došlo, říkám si, protože v každém snu, když ho chcete chápat, chcete mu trochu líp rozumět, tak musíte vycházet primárně z toho úvodu, z té expozice. Expozice tematizuje sen. Co tematizovalo můj sen? Aby nedošlo k samozážehu, já si říkám, tyhle, nemůže to být ono? Nemůže tohle být to ono? Proč já? Teď si vemte, jo? Tady někdo stvoří celý vesmír, prostě pak zařídí náhody tak, aby tady ležely prostě dřeva, aby tam ležely tak dlouho, až to začne hnít a mohlo dojít k samozážehu a přijde nějaký debil a začne to tam čistit. Konečně už to mohlo samozažehnout. Konečně ten smysl sám mohl začít fungovat. Samo se to mohlo rozběhnout, kdyby tam nebyl nějaký takovej očišťovatel. Aha, to je to, proč ta duše nabízí tento obraz. Proto, ne proto, aby někomu jako udělala lepší pocity. Proto, aby mu řekla, nechceš už to nechat bejt? Nechceš už to nechat jemu? On je celkem jako mistr v těchto těch jako věcech. Co se mu do toho furt montuješ? Jo, to znamená, tímto způsobem mohu, jak říkám, budu naslouchat snům, můžu naslouchat náhodám, můžu naslouchat synchronicitám, můžu naslouchat vlastně nějakému vnitřnímu, nějaký vizi, která se objevuje, jo, můžu naslouchat tomu vnitřnímu pocitu, tomu, té kalibraci, jo, té mát, která tam v člověku je, tomu primitivovi, který to vždycky vlastně, neříkám, že člověk to hnedka vidí, ale když vám to nejde z hlavy, tak to znamená, že se vás to týká. A nepochopili jste to. Jo? Tím se člověk vlastně dostává na tu cestu. Pomalu nemá tolik času na útěkový radovánky, protože, jak říká někde, myslím, že to říká někde Jung, člověk se stává závažným problémem sám sobě. Konečně. Do té doby totiž problémem byli ti druzí. Proč někdo napíše knihu Peklo jsou ti druzí? Konečně se člověk stává vážným problémem sám sobě. On sleduje a vnímá svoji nedostatečnost. On vnímá, co potřebuje doplnit, kam potřebuje vstoupit, co se potřebuje naučit. A samozřejmě je moc dobrý ještě k tomu říct, že když jsme teda na té cestě, tak ta cesta asi někam vede. Rozhodně ne tam, kde jsme teď. Ona nás vlastně vede dál. Je to velmi zajímavé, když zjišťujete, potkáte člověka po 10 letech a on je opravdu jinde. Má jinou auru, jinak vyzařuje, vidíte v očích jiný světlo. Je tam prostě jiný člověk. Není to, že by to nebyl on, ale on je jinde. Postoupil někam jinam. Jo? Vlastně na té cestě se dostal dál.
A já vždycky říkám, když jdete po cestě, tak si buďte připraveni na to, že ty další kroky nebudou jednodušší než ty předtím. Naopak, že jo, každý, kdo má tu zkušenost, teďka jsme byli na nějakém semináři, tam půlka z těch lidí to řekla, tohle, kdybych věděl, dál jsem zůstal v té líhni. Vůbec bych se neklubal z vajíčka ven, jako. Ani náhodou. Pak najednou zjistíte, proč se člověk rozhoduje pro nevědomost. Protože je sladká. Velmi sladká. Je v ní člověku dobře. Konec konců ta civilizace tady perfektně funguje. Dokud si nezačnete klást otázky, jako. Ale do té doby je to parádní. Parádní prostě. Takže ta cesta, to chci k tomu ještě zdůraznit, nás pořád, já vždycky říkám, zkuste si představit, že jdete po schodišti, když vystoupáte jeden schod, tak vidíte o notnej kus dál. Rozšíří se váš horizont. S dalším schodem se znovu rozšíří. A to se chci vrátit k té transformaci, to bych chtěl ještě dokončit, než začneme diskutovat. Myslím si, že je důležitý upozornit na dva základní kroky transformační, jo? Protože my samozřejmě jsme zvyklí transformaci vnímat třeba v podobě toho motýla, jo? Tak jak se nám to nejčastěji zobrazuje. Tady ta housenka, jo? Tady ta civilizace. Žere, prostě vlastně nedělá vůbec nic jiného. Vypadá, že jí nejde o nic jiného, že zdevastovat prostě co nejvíc jako svýho prostoru. Do chvíle, než se jako nažere, jo? Co mám dojem, že nevím, jestli se nám to podaří. Se mi zdá, že jsme dost nenažraný, ale ta housenka v jednu chvíli se prostě nažere, přestane už žrát, ona se zavře se do té kukly a tam vlastně umře. Ona, ta housenka, tam prostě umře. Z té housenky se pak vylíhne ten motýl, který působí, že vůbec jako s housenkou nemá nic společného. Ta housenka jenom žere, že jo, motýl tak jako jenom si poletuje, proto on je obrazem duše. Protože duše přichází se transformovat, ona přichází na tenhle svět, aby se transformovala. Proto je důležitý, vrátím se znovu k tomu, pracovat podobně jako ta příroda. Nejvíc práce člověk odvádí v těch malých věcech. Tak jako příroda, tím výběrem. Jo? Jako ona vlastně alchymisticky, co ten Darwin popsal jako boj druhů o přežití, je samozřejmě naprostý nesmysl. Ve skutečnosti to je trpělivá alchymistická práce, na rozvíjení potenciálů, jo, který jsou přítomný. Samozřejmě, že to samo o sobě nestačí. Občas je potřeba vývoj popohnat mutací. To je druhý způsob, kterým ta příroda pracuje. 99% mutací se neslučují se životem. Rovnou prostě ten jedinec zemře, jo, ten zmutovaný. Ale v jednom promile případů ta mutace posune celý ten svět jinam. Jo, zrodí se něco, zrodí se. To říkal teďka nějaký ten chlap, co chtěl vysvětlit, jaký je to tady nesmysl. Měl nějaký stand-up, byl velmi jako vtipný v té svý jako, řekl, jako cynický snižování jako všeho. Ale měl tam jeden vtipný moment, kdy říkal, a co myslíte, ten duchovní svět? Může to být nebo nemůže? Z duchovního světa se tady tvoří ty hmotné věci, ne? Ale my tady chodíme a vůbec je nám to úplně jedno, ne? A oni si pak řeknou, hele, musíme nějak vzbudit jejich pozornost, dáme jim tam ptakopiska. Neříkejte mi, že když jim dáme ptakopiska, přece si musí položit nějaký otázky, ne? To znamená, mutace je ten moment toho skoku do tmy, který posouvá vývoj výrazným způsobem. Je to úplně stejný jako u toho člověka. Člověk vlastně vytváří trpělivou, zdánlivě nekonečnou prací potencialitu pro ten skok. A teda takhle, jak říkám, předtím jsem řekl, jsou lidi, co skáčou každý den, jako nevím, myslím si, že to je spíš taky druh útěku, ale pokud zažíváte transformace tohoto typu, tak je běžný, že máte tak jednu až dvě za život. Pokud vůbec, jo. Protože ono je to vlastně takový ten moment, kdy se nastřádá ty energie tolik, že je to opravdu neudržitelný a v tu chvíli, bohužel, říkají tomu psychospirituální krize, někdo končí třeba v blázinci, protože neví, co s tím vlastně má dělat. Najednou cítí, že všecko, co ještě včera fungovalo, prostě je ztracený, je marný. Potkává jiný lidi, nepoznává je, oni nepoznávají jeho. Jo, je to jakoby opravdu velmi, velmi komplikovaný a já si myslím, že je důležitý vědět,
že právě tyhle ty dvě, řekněme, úrovně té práce se musí doplňovat. Jo? Mně to vždycky přijde, že ten schod vytvářím právě tou trpělivou prací, jako kdybych vlastně vytvářel nějaký šaluňk a do něj vlastně dával ten materiál, nějaký ten beton nebo co, jo? Něco, co jako má stvrdnout, abych se na to mohl postavit. Jenže v lidském světě to je, myslím, hlavně žluč, jo? Která dává, která energetizuje vlastně jako člověka. Pak jsou, víte, že jsou lidi, kteří žlučí právě plýtvají. Člověk, který moudře přistupuje k transformaci, to dělá takhle. Žluč nechává žlučí, prostě zůstává v klidu, v trpělivosti a v pokoře a vrší ten schod. Do momentu, kdy je připraven ten materiál, jeho duše mu to řekne. Alchymisti říkali, až kokhout zakokrhá třikrát. Jo? Jsou lidi, co při prvním kokrhání už jako startujou, pak někdo kohout kokrhá, chudák už je ukokrhaný a furt se nic neděje. Jo? Třikrát kohout zakokrhá, můžete si být jistý, že to je ta chvíle pro rozhodnutí. Pro rozhodnutí, a to rozhodnutí je přesně to, kdy se uvolní ta žluč a ona vlastně vytvoří to tvrdý, na co si můžete stoupnout. To rozhodnutí, proto ten Vladimír Kafka to tak zdůrazňoval. Když není někdo schopný se rozhodnout, nemá šanci. Bude může mít materiálu, kolik chce. Zůstane to v tom blátě. On nepostoupí vlastně, nemůže, protože se nerozhodl. To rozhodnutí vlastně znamená, opouštím staré věci. Nový sice nevím, jaký budou, ale rozhodně je chci. Rozhodně do nich prostě vstupuju. Jo? Nemůžu přeskakovat ty schody. A pak si znovu vytvářím ten další. Nevím, jak dlouho to bude trvat. Nevím, jak dlouho bude trvat, než budu znovu stát před nějakým rozhodnutím, ale v každém případě před ním asi už nebudu utíkat. Protože už jsem zjistil, že to není špatná věc moc se postavit na ty schody. Pamatuju si, že jednou jsem slyšel Václavka, jak o tom vyprávěl, a bylo to fakt moc krásný. Byla to taková akce, na který já jsem měl koncert a on tam měl duchovní povídání. Strašně se smál, protože říkal, já jsem muzikant a tadyhle prostě psycholog a psycholog tady hraje a já tady vykládám. A on právě to taky tam řekl. V jeden moment bylo ohromně zajímavý. Jsem si vždycky myslel, že tu zkušenost mám třeba jenom já, protože jsem o tom nikdy s nikým se nebavil. A on říkal, po asi 20 letech duchovní práce za mnou přišli moji učitelé a řekli, už sám sebe přestaň zpochybňovat. Už s tím přestaň. Už to stačilo. A on říkal, bylo to opojný, protože jsem konečně se mohl postavit na ten schod toho poznání a vím, že kdybych to udělal jinak, například, že by mě k tomu dovedlo moje ego, moje pýcha, tak by to nemohlo fungovat. Musel jsem počkat na to požehnání, až oni přijdou a řeknou, už nemusíš. Už se nemusíš dál zpochybňovat. Nech to na jiných. To je ten moment, jo? To je ten moment toho rozhodnutí. Člověk si je jistý, ví přesně, co má udělat a to udělá. V knize I Ching říkají, kníže střelí, je třeba první ranou. To je rozhodnutí. Jo? Někdy se tomu říká překročit velkou řeku. Rozhodnout se pro velkou věc. Nevracet se prostě k banalitám. Takhle myslím, člověk poznává, že jde po cestě. Protože nemůže žít život, jaký žil před rokem. Nemůže. Je jinde. A bude stát před, jak říkám, bude stát před těžšíma úlohama, než který měl předtím. Rozhodně. Jestliže jste přišli za terapeutem, že se červenáte ve společnosti, to je vážná věc, ale buďte si jistí, že až tohle vyřešíte, tak budete řešit něco mnohem horšího. A možná jste udělali líp, kdybyste zůstali dál červenali. Tak já jsem se pokusil načrtnout aspoň hlavní osu, hlavní osy těchto dvou úrovní, které, jak jsem řekl, se samozřejmě prolínají, ale pojďme teďka si to doladit v nějaký diskusi, protože divil bych se, že by jako věc byla vyjasněna. Začnu s dovolením. Abych se vyhnul tomu extrému, který vlastně pak člověk, když je u té zdi, tak pak už není ta jiná cesta, než udělat tu změnu. A když se mu chci vyhnout, co mě k tomu motivuje, když tam ještě furt nejsem? Co mě motivuje k tomu se tady tím zabývat?
Jako cestou? Víte co, já velmi často slyším otázku, jestli je možný dosáhnout vývoje bez té krize. Já si to myslím taky, že to není možný. Jo. Dokonce jsem přesvědčený, že opravdu jako vážná krize vyvolává ty nejvážnější témata, že to bez toho jakoby nejde. Jo. Samozřejmě já přesně nevím, na co se ptáte, jo, ale já mám zkušenost, že lidi neudělají to, co nemusí udělat. Možná je to trochu skeptický, jo, ale dokud ten člověk to nemusí udělat, tak to prostě neudělá. Možná může takovým jako apartním způsobem sám sebe přesvědčovat, že něco dělá, jo. Ale jak říkám, já vycházím jenom z těch zkušeností, které mám. A skoro se mi zdá, že to, o čem mluvíte vy, to už by byl vlastně velmi pokročilý člověk, který zachytí ten závan ještě jako, jak se říká, že ten mistr to zachytí ještě, než se to projeví. Jo? Mně se velmi často děje to, že věci vidím, bavím se o tom s těma lidma, a oni říkají, já nevím, o čem mluvíš. Jako. Jsem před 30 lety měl první přednášku a studentům jsem řekl, náš svět je na pokraji katastrofy. Tak myslím, že pouhá slušnost jim bránila v tom, aby se nezačali fakt smát. Je to těžký. Jo? Jako, spíš bych řekl, že podle mě ten rozdíl je tady ten, jo? Že člověk, který jakoby, dejme tomu, teprve se dostává na tu cestu, tak vlastně potřebuje, a nebo má třeba potenciálně velkou sílu, velkou vnitřní sílu. On potřebuje fakt jako tvrdou konfrontaci. Velmi tvrdou. Možná, že pokročilejší člověk už to nepotřebuje, říkám, protože to zachytí to dřív, zachytí to v jemným pohybu, zachytí to, jak se říká dneska třeba v Americe, že jo, dělají, a tady už to taky začíná, že ty fotografie té aury, a když teda ten analytik je fakt jako otevřená mysl, tak on vám může říct, jako ta aura je dobrá, ale tady máte něco, to pojmenuje a řekne, když v tom budete pokračovat, tak přijde tento typ onemocnění. Tam to můžete vidět. No nemusíte v tom vlastně pokračovat. Možná, že to je takhle. Já nevím. Ale jako všechny zkušenosti, které mám, mi říkají, že aby člověk přestal s útěkem a vydal se na cestu, tak potřebuje velmi tvrdou konfrontaci. Velmi tvrdou. Jiné zkušenosti nemám. Každému bych je přál, aby nemusel být konfrontovaný. Ale s kýmkoliv mluvím, jako víc do hloubky, tak mi všichni řeknou, ano, byl tam moment, ve kterém jsem prostě jasně cítil, že ztrácím zdravý rozum. Jo, jasně jsem cítil, že mě vyprávěl chlapík, to bylo, jsem si říkal, nevím teda, co z toho vyvodil. On říkal, já jsem byl v nějakém mejdanu, někdo tam vytah LSD, že prý bude sranda. To je taky skvělý, že jo. Látky síly bereme prostě pro zábavu, jo. Co to je? To by mě fakt zajímalo. Co to je? No tak si vzali LSD, že jo, tam ty pokračovali v zábavě nějak, a on říkal, ty, já jsem najednou byl ztracený uprostřed vesmíru. Ten jediný to teda asi nebral pro zábavu, mám ten dojem. Ten jediný zřejmě zachytil skutečně svoji situaci. Nevím, kdo jsem, ani jméno mi nic neříká, identitu nemám, ani nevím, kde jsem někde ztracený v nějaký temnotě. Mnoha lidem se tohle stane až po smrti, že si toho všimnou, že jsou s tím konfrontovaný. Já říkám, a co jsi dělal? On říkal, já jsem byl úplně v hajzlu, úplně ztracený. Oni se smáli, bavili se, ty nevěděli nic, jako, ty to ani nezajímalo. A on říkal, pak jsem najednou ucítil velmi vědomou pozornost, takhle jako zprava. Koukám a tam je kocour. Tam stojí kocour a takhle se na mě dívá. Mistr. On říká, on mě vrátil zpátky. Krok za krokem, telepaticky. A pak jsem najednou už zase věděl, kdo jsem. A stačilo mi to. Úplně mi to stačilo. Já si myslím, že to je konfrontace. A že to je krize. A že jeho primitiv se vyděsil. Velmi. Už se nevrátil zpátky k původním přesvědčení, kdo je a co má tady dělat. Protože pocítil a uviděl tu deprivaci, ve které je jeho duše.
A protože ji pocítil a uviděl, tak se mohl začít vracet na cestu. Jo. To je třeba typický příklad, jo, který mi někdo vyprávěl. Pak mi ještě vyprávěl nějaký chlapík, to třeba bude vypadat jako směšně, ale on říkal, představ si to, já jsem byl prostě u rodičů na obědě, ve svých 35 letech prostě, jdu si lehnout po obědě, jen tak si chci jako schrupnout. A najednou se děje něco úplně jiného, ten ani nepotřeboval žádný na to drogy. Ten si jenom lehnul po obědě. Říkal, najednou cítím, jak mi tuhnou nohy. Chci s nima pohnout a nejde to. Zkouším pohnout kolenama, nejde to. Postupně mi tuhne celé tělo. Nemůžu hejbat rukama, hlavou, nic, nemůžu ničím hejbat. Postupně ochrnuju, bez schopnosti pohybu. Dokonce už se nemůžu nadechnout. Vždycky, když vydechnu a chci se nadechnout, tak ten nádech další je mělčí. Už mi zbývají jenom tak asi 2 cm toho dechu. A říkám si, já tady po obědě u rodičů umřu? Co to je? Co to je? Já říkám, no hele, vyprávíš mi to, tak asi vyváznul. A on, hele, ty mi to nebudeš věřit. Já jsem se obrátil k pánu. Mě zbýval prostě 0,5 cm dechu a já jsem se obrátil k pánu. A všechno se uvolnilo. To není krize? Těžká krize to je. Těžká. Říkám, já znám tyhle případy prostě. Jo, to, že si to člověk třeba zapomene, nebo že potom jako mu to přijde jaký zábavný, to je sice fajn, ale ve skutečnosti si myslím, že jako to jsou ty konfrontace. Tohle jsou ty konfrontace. Jo, byť by mohli, já se pamatuju doteďka, až jsem měl známýho, ten přesně jsem si říkal, nevím, jak na tom bude. Takový pianista, barovej, říkal, hele, někdy jsem čaroděj. Ty lidi se žvanějí, oni se žvanějí a já tam prostě moduluju ty nálady, jako víš, tak jedu jako od spora. Pak to vidím už, jako, jak se to jako tam ten dialog. Tak jak, jo, říkám, jo, proč ne, to je velká moc. Furt mi říkal, že nemá sny. Já jsem mu říkal, není to možný, každý má sny. Ne, já sny nemám. Říkám, to je jako jasně, že máš sny, každý člověk má sny, všichni máme sny. To je jako s tím medvídkem, to, jestli to znáte. Jak medvídek přijde za maminkou, lední medvídek. A říká, maminko, není možný, že bych byl medvídek koala? Ne, jsi lední medvídek. Jako tvůj bratr, jako tvoje sestra. A bych si hrát. Přijde potom zase za chvíli a říká, maminko, není možný, že bych byl medvídek panda? Ale prosím tě, jsi medvídek, lední medvídek, bratři jsou medvídek, tatínek je medvídek, my jsme všichni lední medvědi, stejně ty jsi taky, běž si hrát. Pak přichází zase a říká, maminko, není možný, že bych třeba byl medvěd brtník? Ale prosím tě, co se furt takhle ptáš blbě? Mě je pořád strašná zima. Tak já jsem mu říkal, všichni máme sny, každý má sny prostě, ty máš taky sny. Ne, já nemám sny, mně se žádný sny nezdají. A já jsem pak jednou udělal takovou jako nekorektní věc, že když on, já jsem čekal na tramvaj, on taky, jemu jela dřív, ta, jeho, a když do ní nastupoval, tak jsem se na něj kouk a říkal mu, dneska budeš mít sen. A volal mi hned druhý den, já měl sen. Říkal, hypnoza zafungovala. Říkám, a jaký jsi měl sen? Strašnej. Strašný. Byl jsem na řetězu, v kleci, několik metrů pod hladinou moře a jeli do mě žraloci. Proto neměl sny. Proto byl ušetřený krize. Proč by měl mít krizi? Ještě potřebuje si chvilku jako zahřát. Než bude schopný přijmout tuto situaci. Než bude schopný ji uvidět. A než bude schopný s ní začít něco dělat. Proto, já si myslím, že to je takhle prostě. No. Ale říkám, každému bych přál, aby tohle nemusel podstupovat. Akorát, že to bez toho nejde. No. Bych navázala tady na předchozí dotaz. Co s tím, když člověk tak nějak balancuje mezi tou krizí a nějakým klidem a vždycky, když cítí, že třeba upadá do té krize, tak rychle to nějak učeše, trošku něco pozmíní a je zase v klidu. Ale tak nějak jako pořád cítí trochu neklid a
jako ví, že jako to úplně není v klidu, ale jako nechce zase upadnout do krize, takže jako jak s tímhle situace? Já bych pokračoval. Navrhuji pokračovat. My jsme jednou byli na cvičení tai chi, který vedla Číňanka, naše známá, Feng Ying. A ona mimo jiný říkala, že Číňani, představte si, Číňani nemají, v čínštině není slovo pro úzkost. Z našeho pohledu nepochopitelný. Jako pro mě oni jsou jako, představím si tam sebe a prostě nemám nic než úzkost, jako jo, jako v mraveništi. Jako. Oni nemají slovo pro úzkost, jako možná proto takhle můžou žít. Ona říkala, po 20 letech života v České republice jsem konečně pocítila úzkost. Už vím, co ti myslíte. No a ona cvičila to tai chi a tam byl nějaký chlapík, který zjevně prostě dělal nějakou špatnou věc, jakoby ve smyslu těžiště, který, jako on byl jako na chodidlech, pak byl rovnou v těch kyčlích a vynechával úplně kolena a v ramenou. Prostě i já jsem to viděl, jo, a to jsem v tomhle naprosto jako tupej, ale to i já jsem to viděl. A Jarda jí pak říká tý Feng Ying, prosím tě, proč mu neřekneš, ať zapojí ty kolena? A ona říkala, někdy je dobře cvičit chybu. My jsme na to koukali jak puci. Někdy je dobře cvičit chybu? Ona říkala, víš, já když mu to řeknu teď, tak on to možná změní, ale nebude vědět proč. Zatímco, až dojde vejš a bude chtít zapojit ty ramena, a ono mu to nepůjde, protože není v té ose, pak mu můžu říct, když budeš chtít zapojit ramena, zapoji tu osu. Jo? Chodidlo, koleno, pánev. A on bude vědět, proč to dělá. Proto vydržte. A není to pak ten útěk? To já nevím. Proč ne? Teď útěk je samo je, jako útěk je velká chyba. Protože když to vezmete do důsledku, nemáte kam utíct. Není možný utíct. To, před čím člověk utíká, je přece on sám. Jinak by nemohl mít ty sny, který ho na to upozorňují. Já myslím, že cvičit chybu je dobrý. To je dobrá věc. Až člověk dojde do té chvíle, kdy už nemůže v tom pokračovat. Ale jak to chcete urychlit? Mně se velmi často děje, že za mnou přijdou lidi po 30 letech a řeknou, už chápu, co jsi mi tehdy říkal. Studentka mi nedávno napsala, po 25 letech. Dochází mi význam vašich sdělení. A? To není špatný. Měl jsem jednu přítelkyni takovou, ona byla úžasná. Vydržel jsem s ní rok a půl. Musím říct, že jako... Já nevím, jak bych to jako ani definoval, ale já budu mluvit spíš o sobě. Já jsem si byl jsem v totální závislosti a když potom odjížděla 14 dní na nějaký ze školou do Itálie, tak jsem si říkal, ty, jak já to tady vydržím těch 14 dní. Za 3 dny jsem cítil zvláštní úlevu. Říkám si, proč se cítím tak dobře? Za týden úplně, Pak přišel jeden den, kdy se dostavila lehká úzkost, to byl den předtím, než měla přijet. To bylo ohromně zajímavý. Neuvěřitelně zajímavý. Jako v tomhletom smyslu. Toho cvičení té chyby. Ani nevíte, co je špatně. Ale když to přijde, tak to poznáte. Pravda je, že ten vztah pak trval už jenom 2 dny. Ten jeden den, kdy byla ta konfrontace, a ten druhý den, kdy jsem jí zbalil ty věci takhle na chodbu. Jo, a proč to říkám, pardon. Protože jsem tuhle ženskou potkal po 20 letech. A já si říkám, tyve, šel jsem někam pryč, vůbec jsem neměl žádnou chuť se s ním. A ona za mnou běží a říká, halo, já s tebou potřebuji mluvit. Já říkám, já nepotřebuji s tebou mluvit. Ale já s tebou potřebuji mluvit.
Říkám, tak jo, tak co máš na srdci? A ona říkala, já se ti musím omluvit. Říkám, cože? No já jsem po tobě pak měl takovýho chlapa a on mi dělal úplně stejné věci, jako já tobě. A já jsem najednou slyšela věty, který jsi mi říkal ty, že já říkám, já jemu, jako jo. To je ten moment, jo. Tam to vlastně jako uvidíte. A bylo fajn, že to postřehla. Mohla klidně zůstat, dál cvičit chybu. Ano, vy jste chtěl něco? Já jsem v podstatě měl připravenou nějakou řeč, že budu aplikovat svoje zkušenosti na to, co jste tady řekl. A ono ve finále to dopadne tak, že jenom poděkuju, protože si myslím, že kdybych to řekl konkrétně, tak je to můj příběh. Přesně proto, jakoby, to není vlastně příběh jako pro ostatní a to poděkování, to si myslím, že je dostatečný, jakoby asi ta zpětná vazba, že to jako funguje. A to je celý. Protože jako dalo by to bylo zpětvávání hovínka, no. Skvělý, skvělý. To je velmi pokročilý přístup. Taky děkuju. Ano? Já mám dotaz, jak vy definujete si pro sebe štěstí? Štěstí? Jak vy pro sebe, jakoby, aby jsme jako mohli sledovat ten náš jako osobní... Já si myslím, že štěstí je stav, kdy je člověk v přítomnosti. Není tam pozorovatel, není tam pozorovaný. Je tam jednota. Člověk je v naprostém souladu s přítomností. Nezajímá ho, co bylo, nezajímá ho, co bude. S jakousi zvláštní důvěrnou obeznámeností je v té přítomnosti, ale ne naprogramovaný. Nemá program. Program on není koncipovaný. Krišnamurti to řekl nejlíp, jo? I když se nám to zdá složitý, to, co on řekl, ale řekl to úplně přesně. Člověk není v pasti stávání se. My se furt něčím stáváme. Někdo nám něco říká, my si to pořád, tohle znám, tohle neznám, to jsem taky zažil. Ne, tohle, to je zajímavé. Co to říká? Ne, to není štěstí, to je peklo. To je peklo. Štěstí je stav, ve kterém člověk čistě, právě bez toho naprogramování, bez toho stávání se, protože kdy se člověk něčím stává? Když opustí sebe. Proto existuje identifikace, permanentní identifikace, ona může být i negativní, to je jedno, jaká je, jo? Ale ta identifikace vlastně znamená, nejsem v sobě, nejsem to já. Já se musím identifikovat, s tou identifikací získávám pocit identity, ale identita je právě to, co mi chybí. To jsem si totiž nechal vzít. A vzniká to vlastně v momentě nějakým tom dětství, to jsem tady nechtěl úplně pitvat, ale představme si, že tam je situace, ve které ta bolest toho dítěte je taková, už neúnosná, a on rozdělí sebe, utrhne kus duše, urve ho a obsadí ho ego. Tenhle kus obsadí ego. Je to první komplex, který vzniká. A tenhle urvaný kus je potom tím pozorovatelem, a my jsme ten pozorovaný. Jo, je tady bytostný já, můj bytostný aspekt, a je tady, dejme tomu, nějaký bytí jako takový. Ale to se rozdělí. U dětí to není rozdělený. Tam je to stejný, tam je to totéž, ne totéž. Je to sjednocený, je to v harmonii. Jo, proto je dítě šťastný. Nejsou děti, které jsou nešťastný. Stávají se nešťastnýma. Když se rozdělí. Když utrhnou kus. Jo, od té chvíle už nemůže být nikdo šťastný. Nemůže. Je tam pozorovatel a je tam pozorovaný. Komentátor a komentovaný. Jo? Soudce a jeho oběť. Ten, kdo je kritizovaný a ten, kdo kritizuje. Ale v momentě sjednocení, který můžete zažít vlastně v pouze, bych řekl, jako když jste teda na té cestě a jdete po ní fakt poctivě, tak vy vlastně jdete proti proudu. Proti tomu psychomentálnímu proudu. Jako v tomto smyslu. A postupujete jako dozadu, protože zjišťujete, co všechno jste ztratili a berete si to zpátky. A získáváte sílu. A s tou větší silou můžete přijmout těžší břemena. To znamená hlubší disociace. Až dojdete k egu. Ke vzniku ega. Nádherně to popsal jeden můj známý, který řekl, najednou cítím
co vnímá ten chlapeček, který se marně snaží zavděčit mamince. Marně. S tím se narodil, aby jí přinesl do života radost. A ona je nešťastná. A on se jí snaží utěšit marně. A ta bolest je taková, že urve kus duše. A to je ego. A od chvíle, kdy se vrátí zpátky na to místo, má tolik síly, že to uvidí a je dospělej a může si říct, a víš co? Tak se utěš sama. Jo? Protože jak někde říká Jung, vztah k matce je vztah k životu. Takže jak může být šťastný někdo, jehož ego vzniklo tímto způsobem? Žádný ego vás nemůže učinit šťastným. Ego vás činí roztrženýma v duálním světě. Rozbitejma. Nemůžete být šťastný. Můžete být krátkodobě šťastný, když na tohle zapomenete. Je taky zajímavý, že jo? Člověk na to zapomene najednou, že je jako vlastně to v prdeli všechno. Co je zvláštní, jako? Hergo, odkud se vzalo štěstí? Ježišmarja, a je to tady zpátky. Hypotéka. A je to v hajzlu. Ale v momentě pro mě štěstí je toto. Štěstí je stav mimo dualitu, v těžišti kříže, kde není čas, není prostor, je jenom bytí, sjednocený bytí. To je pro mě štěstí. Ano? Já jsem myslel, že jsem o tom do teďka mluvil. Ale jinak to, jak jste o tom mluvila, tak hnedka ve mně vyvolává různé pochybnosti. Třeba jako proč bych měl bránit štěstí, jo? Štěstí se ubrání samo. Nepotřebuju vůbec bránit žádný štěstí. Vůbec. Největší síla, která tady je. Zrovna teď, když jsem si rozjímal o této přednášce, tak mi přišlo, seděl jsem na terase, teď najednou to slunce začalo jako výborně komunikovat. A říkalo, že zrovna shodou okolností, jo, já jsem takovej, mrzí mě, že takhle musím říct, bude to vypadat, že se jako nějak něčím chlubím, protože já jinak mám šílený některé věci tam v tom horoskopu. Ale jedno mám, to je velká pomoc, já mám v rybách slunce, který je v konjunkci s Jupiterem. To jsou vlastně dvě slunce. Jo, Jupiter je to druhý slunce týhletý planety. Jsou ty nejsilnější planety, které tady jsou, a já mám spojený. A říká se, že to je jako, že to mají ty nositelé štěstí. No. A nebojte se, jsou tam velký sračky, jo. To. Velký štěstí, velký sračky, jo. To takhle je, ale jinak jako vlastně proto to znám, znám to. Ale štěstí nemusíte bránit. Vůbec. Teda takhle, můžete bránit tomu štěstí, aby naplnilo váš život. To jako můžete, ale myslím, že to děláme úspěšně. Ale myslím si, že už jenom, já bych vynechal tyhle úvahy. Úplně bych je vynechal. Protože, jak jsem tady řekl, štěstí je vlastně původní přirozený stav, který je jenom překrytej vlastně nějakou magií. Jo? Tou magií toho, jako toho útěku. Protože on je to zvláštní. Jo? Někde jsem četl geniální definici zla. Bylo tam řečeno, zlo je způsob, kterým se rozlišuje to, co je dobré, od toho, co je pouze správné. Na první pohled ta definice vypadá zvláštně. Mně se na ní líbí, že nemoralizuje, že je čistě technická. Protože jestliže zlo je způsob, kterým rozliším to, co je dobré, od toho, co je pouze správné, pak je jasný, že mezi tím musí být rozdíl. Musí být rozdíl mezi tím, co je dobré, a mezi tím, co je pouze správné. Tak co je teda správné? To je zvláštní, jo? My jsme takový kabrňáci na to, jako na ty správné věci. Vždycky přijde a nějak si řekne, no přesně, tady jako někdo tady nevyčistil stromy, že jo, mohlo by dojít k samozážehu, jo. Správně by to přece mělo být jinak, jo. Pak se divím, že do života vstoupí zlo.
Protože to správný je velmi často synonymem svévolného. Svévolného. Přichází člověk a říká si, je to tak jako špatně organizovaný, mělo by to být organizovaný líp. Jo? Lidi by neměli být tak chamtiví. Jo? Lidi by neměli tolik lhát. Neměli by žít ve vztazích, které jsou rozbitý. Proč někdo potřebuje od nedělního oběda jet do pražského hlavního nádraží a tam prostě si užít jako s desetiletým chlapcem a pak zase vrátit do svý jako domácnosti německý. Proč? Zdá se mu to možná správný? Já nevím. Ale rozhodně je v tom kus své vole. Člověk si říká, takhle by to mělo být. Takhle by to nemělo být. To je to, co je pouze správné. A to, co je pouze správné, vyvolává zlo. A vždycky přivolá zlo. Vždycky. Protože zlo je způsob, kterým jsme informováni o tom, jaký rozdíl je mezi tím, co je dobré a co je pouze správné. A řeknu teďka strašnou nehoráznost. Dobré je to, co je původně dáno Bohem. Lidská přirozenost je nevinná, čistá a dobrá. Naprosto. Nepotřebuje vůbec nic přidávat. Vůbec nic. Já miluji jeden indiánský mýtus o Šibalovi, který reprezentuje něco jako stín. On tam tak jako chodí po tom světě, zažívá různý věci. Jo. Chová se, oni říkají, indiáni milovali, vlastně oni měli jiný přístup ke stínu než my. Jo. Oni stín spíš milovali. Měli ho rádi, protože byl vtipný a zábavný. Jo. Proč se smějeme vtipu Medvídkovi, že jo, je takovej prostě trošku jako vyšinutý, že jo. To je vlastně, vždycky ta vyšinutost je trošku jako vlastně zábavná a vtipná. A ten Šibal je taky takovej. Takovej jako prasák a přitom moralizující prasák, bychom mohli říct, jo. Chytrej blbec, jo. To je ono, to je ta postava. A je velmi zajímavý, že někde na závěr celého toho vyprávění, to je velmi jako rozsáhlý vyprávění, fakt ten mýtus je jako velmi zajímavý. A nechci ho tady teďka analyzovat, chci jenom říct, že úplně na závěr ten Šibal potká někoho, jo, který mu říká zajíc a říká si, tyhle zajíc, jako hergo, ten žije dobře. Jako. To jsem tady potkal teda hodně jako kabrňáků, ale zajíc, to je jako teda, to je extra třída. A poprvé se obrací k Bohu v tom mýtu. Ne mýtu. Mýtu. A říká, Bože, pojď se podívat na zajíce, ten je skvělý, podívej se, jak žije skvěle. Bože, to je, to musíš vidět. Jako. A poprvé a naposledy se ozve Bůh v tom mýtu a řekne, Šibale, tebe jsem já poslal na svět, aby si ho připravil pro příchod lidí. Všecky ty hovadiny, které si tam udělal, si udělal vo svý vlastní své voli. Nikdo tě nenutil, aby si ty kraviny tam dělal. Je to čistě tvoje věc. Ty jsi nejlepší z mých synů. A tebe jsem poslal, aby si svět připravil pro příchod lidí. A ty mě tady říkáš o nějakým zajícovi. No, Šibal si teda vzpomene, že proč jako je vlastně na té zemi. A tak dále, jo, připraví pro příchod lidí a pak se vrátí zpátky do nebe. To se mi zdá na tom velmi zajímavý. Tohle to právě. Nemusíme bránit štěstí vůbec. Jo, můžeme mu bránit jako v jeho přítomnosti v našem životě. To děláme dobře. Ale pokud mu nebudeme bránit, tak zjistíme, že jsme šťastní vlastně pořád. Tam někde hluboko je pořád to dítě, který si hraje, zkoumá a je velmi šťastný. Velmi. Můžu se zeptat? Já mám jako dvě dospělý děti. A když jsme to řešili nebo nějakou jakoby jejich krizi, tak jakoby dcera řekla, že jakoby nejvíc vlastně tím, že nebyla dítětem, že bych chtěla být dítětem. A já jsem vlastně jako přemýšlela, jakoby co, je první bylo, co jsem udělala, jako to tak to říkám. Protože samozřejmě už to je to sami, že jo, a že to sami. Takže já jsem jako dospěla a sama, a je tam další proces a říkám, že jo, ale já tady teď mám pocit, že jsem skutečně jako dítětem. Je tam nějaká jakoby moudrost nebo pokora a vlastně to dětství mi přijde, že jakoby cesta k tomu dospět, nějakým způsobem jako pochopit a vlastně to bude pak jako s nějakým způsobem jako hrát a užívat tady jak v rámci možností civilizace. Tak to jsem jakoby zajímala. Jo, děkuju. Ono víte co, já si myslím, že právě když sledujete ten vývoj, já nevím, každému se asi zdá, že
on žil nějak tak jako v pohodě, i když zase na druhou stranu to bylo hodně blbý, že jo, ale jako ty pocity jsou smíšený většinou. Ale Jarda Dušek přišel s tím, on se hodně baví s lidma jako z té nové generace a říká, že poprvé v životě 14-15 letý děti říkají, že jejich život je horší než náš. To si myslím, že je velmi zajímavý. Jako to už svědčí o pokročilosti té katastrofy. Nikdy mě nenapadlo, že můj život by mohl být horší, než je život mých rodičů. Naopak. Měl jsem pocit, že můj život je výrazně lepší. A tady jsou 14-letý děti, které vám řeknou, že jejich život vlastně za nic nestojí. A je pravda, že když se na to vzpomenu, já jsem prostě jako, my jsme furt někde běhali v přírodě, jo, se setmělo, jak jsme šli domů, že jo, prostě, ale jako furt jsme někde, jako fotbal, jo, jako, já nevím, jako, říkám, každému se zdá, že to, co přichází, je strašný vlastně, jo, protože tomu nerozumíme, jo. My nevíme, jako, na co jsou oni jako připravovaný, já jako, mě už to začíná být skoro i jedno, jo. Když to jako vnímám, co se jako tady odehrává. Jo. Já si stejně furt myslím, že bude muset vzniknout nějaký underground, protože asi všichni se očipovat fakt snad nenechají. Jako. Já jsem zvědavý, co se bude rodit v těch umělých dělohách, jako, co jako zaplaví svět. Co to, já mám pár klientů, kteří jsou z umělého početí. Divili byste se, jaký mají potíže. Obrovský. Když si to uvědomujou. A někdy oni už dělají to, že vy nebudete vědět, kdo byli vaši předkové. Když přijde Indián do kruhu, tak řekne, jsem ten a ten, můj otec je ten, moje matka je ta, můj dědeček je ten, moje babička je ta, zastupuju tuhle linii, směřuju tam a tam, teď mluvím pro 7 generací přede mnou a o 7 generací za mnou, já tady jenom jsem součást nějakého proudu. Tak co se stane ve chvíli, když proud jako bude rozbitej do téhle tý míry? Jako, myslím si, že to bude velmi zajímavý druh patologie. A jsem docela rád, že tyhle lidi už asi nebudou sedět v mém křesle. Jako. Páč, já bych nevěděl, co jim mám říkat. Vůbec. Co máte říkat člověku, který neví, odkud je? On to neví. To stačí, že někdo nezná jednoho ze svých rodičů. To úplně stačí. Na to peklo. Jo, toho, co vlastně... Takže, jak říkám, no. A ještě jste mě upozornila na jednu věc, že samozřejmě jako, jsou velmi těžký případy lidí, kteří dětství neměli. Znám x případů, kdy mi řeknou, v 7-8 letech jsem věděl, že prostě jsem jediný příčetný tam v tom prostoru. Jako. No ale to přece není dětství. To přece není dětství. Tím končí dětství. Tím berete nějaký typ zodpovědnosti. A jakmile berete zodpovědnost, tak přece končí vaše dětství. Dětství je spojený přece s nějakým typem volnosti. A jako je mi to celkem jedno, jako, ať si oni se starají o svoje věci. Že jo? Já se zase starám o svoje. Jestliže zjistím, že jsem jediný příčetný v tom prostoru, tak jako pak mi nezbývá, než vzít zodpovědnost na sebe a být teda ten dospělej, že jo. A jestli mi to stane v 6-7 letech, tak kde doženu tu věc, jo. Může se mi pak stát, že začnu být dítě jako v pokročilejším věku, že jo. Páč, nějak to kompenzovat musím. Já bych chtěla navázat na to, o čem teď mluvíš. Protože jako pokud to dětství je takové, jak i o něm mluvíš, tak potom přichází ta krize a poměrně brzo. Potom přichází jako to, na co ten člověk narazí. A já budu mluvit teda o sobě. Že vlastně jsem velmi brzo narazila na to, že tím, že jsem vlastně nic necítila a tak dále, tak jsem jako začala prostě používat psychotropní látky, které vlastně způsobovaly to, jako, že najednou jako cítím. A samozřejmě dostala jsem se do velkých krizí, dala jsem na dno. A teď jako nastal nějaký proces v těch blázincích a tak dále, kdy jako jsem se dávala dohromady. A měla jsem pocit, že už vím, že prostě takhle ne, že je potřeba jen, že, a mi tak vlastně řekla teď Lucie, že vlastně já se pořád jako v těch situacích cyklím, jo. Že vlastně jako vylezu z toho, vím, že bylo něco blbě, dotknu se těch témat a tak dále, teď jdu a myslím si, že to je super. Nicméně zase padám, jo, a zase padám ještě jako hlouběji a znovu a pak už si říkám, jako už není síla, jako
stát znovu nahoru a znovu prostě šlapat. A já vlastně nerozumím tomu, jako, co, jako proč to je tak, jako proč vlastně pořád přichází takové to jako cyklení, když jako narážím, vím, jako, že no, tak vlastně to je asi celý. No, protože tam není to rozhodnutí. To je jednoduchý. Vlastně v momentě, to je to, co jsem se tady snažil vysvětlit tím rozhodnutím. Jo? Člověk může navršit nějaký materiál, ale nemůže se na něj postavit, to znamená, nemůže ho využít, když se nerozhodl. A to, ten kruh vlastně jako se točí pořád dokola. Kruh se bude točit pořád dokola. Vesmír je v tomhle ohromně laskavý. On nás nechá točit dokola klidně po celou věčnost. Úplně v pohodě. Vesmír s tím fakt problém nemá. Ale v momentě, kdy, co dělá rozhodnutí? Rozhodnutí dělá to, že ten kruh naruší. Ta obruč toho kruhu, která je jinak neprostupná, a jenom se točí dokola, člověk se vrací zpátky na místa, ve kterých byl, možná jsou tam trochu jiné figury, ale situace jsou stejné. Takže se točí a točí a točí a točí a točí. Samozřejmě, že každá ta další otočka je horší, než ta, co byla předtím. To je laskavost vesmíru. Vesmír je velmi laskavý. Klidně nám pomůže vytvořit jako absolutně nesnesitelnou situaci. Nesnesitelnou. Proč asi tohle mluví o tom, že zjistil, že nevydrží sám se sebou. To muselo být veliký peklo. Takže rozhodnutí udělá to, že ten kruh naruší a z toho kruhu se stává spirála. Ono ještě bych řekl, že jde i trochu o to, jako pro co se člověk rozhodne. On se může rozhodnout i tak, že ta spirál směřuje dolů. Jako. Ale to je taky dobrá zkušenost. Jako v pekle to není špatný. Tam zjistíte, že věci jsou horší, než jste si mysleli. Takže můžete se rozhodnout i pro cestu do pekla. Jo? To záleží na tom, kam nasměrujete to vaše rozhodnutí. Ale furt bych řekl, že každý rozhodnutí je lepší, než se trvávání tady v tom. Proto třeba zjistíš, nevím kdy, že rozhodnutí prostě je důležitá věc. Bez něj to prostě nejde, to je jednoduchý. Jo? Jako, tak jako není možný se napít bez vody, není možný se opustit bludný kruh bez rozhodnutí. Ta matematika není komplikovaná. Přestože jsem měla pocit, jako, že to rozhodnutí dělá. Samozřejmě, to je skvělý sebeklam. Páč, kdyby to bylo rozhodnutí, tak se nemůžeš točit v kruhu. To je jednoduchý. Jediné, co je na tom blbý, že člověk to nechce vidět. Jo, protože je to nepříjemný. Ale prostě ten fakt je takovej. Proč asi mluvíme o útěku? Útěk je přesně toto. Útěk je točím se v kruhu. Pořád jsem v kruhu. Pořád. A můžu se zeptat, když jako z toho kruhu vystoupím, jako by se do té spirály, to je to, co jste říkal, jako že za náma přišla ta žena, jako by, a já mám ten vztah, co jsem udělala tobě, a teď to jako by já dělám, tak to už je ta spirála. Může být. Já jako by se, se koukám jako by sám na sebe a mám sebe reflexi, tak to je... Popravdě, já si skoro myslím, že tady může člověk mluvit pouze o sobě. Terapii dělám 35 let. Občas se mi stane, že mám dojem, že něco jako chápu. Tomu se dost bráním. To bývají největší iluze. Dokonce i Jung říká, do terapie si lidi přicházejí pro porozumění, že jo? Protože běžné setkávání s lidmi je samozřejmě primárně neporozumění. Primárně. Jo. Jeden můj kamarád říkal, hele, proč ty lidi vlastně jako tak ujíždějí na těch terapeutech? Já říkám, no, protože jako normální člověk tě zastaví po třech větách. Terapeut tě nechá mluvit hodinu. A on říkal, a to těm lidem nedojde, že terapeut je jediný, kdo je poslouchá. Takže to porozumění, to je velký jed. Je to iluzorní, jo? Takže já třeba vycházím z toho, že to, co, kde se nachází druhý člověk, to se můžu jenom dohadovat. K tomu totiž slouží dialog. Ne, já jsem se ptala na sebe, já to poznám, já jako rozumím terapii. No, to, jestli to já nevím, kdy vy to poznáte, je proba. Jak já mám vědět, kdy vy to poznáte? Hergo, seš terapeut, víš to, ne? Jestli se víš, kdy já to poznám. Ne, nevím. To musíte vědět vy.
Indiáni to hrozně hezky říkají. Indiáni říkají, bojovník to je ten, který čeká a neví na co. Ale když to přijde, tak on to pozná. Sledujte někdy jazzový muzikanty, jo? Nebo muzikanty, kteří improvizují. Jako oni vám často řeknou, na ten koncert já jdu kvůli 5 minutám, který někdy přijdou, většinou ne. Většinou odehrají koncert. Ale někdy se něco stane. Okamžitě to poznají všichni, i to publikum to pozná. Takhle se vám zježejí chlupy, protože tam něco je. Něco tam je. Poznáme to všichni okamžitě. Vy jste chtěl něco k tomu? Jo, to také rozdíl mezi záměrem a rozhodnutím. Tam nějaký rozdíl. Já bych řekl, že rozhodnutí, jsou tam dvě slova, musí tam být rozdíly. Rozhodnutí je v podstatě akt vůle, jakoby jednorázový, pokud je to rozhodnutí. To rozhodnutí je jako otevřu dveře. O, ježiš. Máme to na kameře. To je strašný. To nechcete. Jo, já přesně někde vím, že jsme mluvili o něčem a říkám, to by mě fakt zajímalo, už byl ten covid tenkrát, to by mě fakt zajímalo, kdo na tomhle má zájem. Prásk, prostě, blesk, jako dž. To bylo dobrý. No, nebudeme odbočovat, tohle samo o sobě stačilo. To znamená, že to rozhodnutí je vlastně ten akt, kterým otevírám ty dveře. Ale zaměření je směr, kterým se vydávám. V tom je ten rozdíl. A nemůže to rozhodnutí právě vytvářet fantazie? Jo, to nefunguje. Jo? Já můžu mít spoustu záměrů, když neodevřu dveře, tak prostě jsou to krásné myšlenky. Jedno bez druhého prostě nemůže fungovat. Ale samozřejmě, že jako proto ty Indiáni s tím zaměřením tak velmi jako mocně pracují, protože oni vědí, že člověk si musí vytvářet zaměření. Jo, potřebuje si ho vytvářet, aby prostě mohl, jak bych to řekl, aby putoval právě po té cestě. Protože to zaměření vlastně znamená, jak bych to řekl, zakázku. To je objednávka. To je objednávka. A je dost podstatný, co objednávám. Páč, jako dost často to přijde v podobě, kterou jsem nečekal. Má člověk jako vždycky objednává jenom, vidí jen, v podstatě, jak bych řekl, podle katalogu. Jo, a v katalogu prostě to vypadá velmi hezky. Dobře se to nafotilo a nejsou tam ty druhé věci, které k tomu taky patří. To správný záměr. Poznáte ho podle toho, že jeho uskutečňování vás naplňuje radostí a štěstím. Takhle to je prostě, jo. A poznáte ho i podle toho, že ten Bůh vám požehná. Poznáte ho podle toho, že ta cesta se otevírá, jo. Já vlastně, nevím, jestli to tady můžu říct, ale snad to nebude vadit. Pro mě pěstování záměru je vlastně nejenom, jako jak říkám, rozhodnutí jít určitým směrem, ale zároveň jakoby ukládání energie do toho záměru a samozřejmě musím počkat, a v tom je to nejtěžší, dokud nepřijde to požehnání. To znamená, dokud to nepřijde celý. Dokud se to jako neodevře v té realitě. A dokud se to v té realitě neodevře, tak to znamená, že ten záměr není jako, že tam něco není v pořádku. Možná ten záměr není celý v pořádku. Jo, možná, že bohové říkají, hele, víš co, nechceš si to ještě rozmyslet. Seš na to fakt připravený. Jo, do dneška si pamatuju, jak jsem jednou, já dělám vždycky jako rituál večer před spaním. A obracím se tam jako do nebe a jednou úplně nečekaně. Nebe otevřený. Úplně, prostě to jak já skutečně jako s velkým apetitem jsem se tam vrhnul. A po 4 vteřinách začala mizet moje identita, ale s rychlostí a intenzitou, kterou jsem vůbec nečekal, a můj primitiv byl úplně vyděšený a rychle se stahoval zpátky. Velmi rychle. Protože evidentně na tohle teda
Chuť by byla, kompetence žádná. Jo? Pak se to stalo ještě jednou asi po 3 letech, tak jsem vnešel jsem nikam, já jsem jako zůstal stát. A oni říkají, už je to lepší, už jsme jako připravení, už se nemusíš tak bát. Takže to je třeba moment, jo? Kdy to ten záměr jako není v pořádku. Není promyšlený, není uzrálej, jo? Je to momentální nějaká věc, může to být i zkouška v něčem. Ale já chci říct příklad, říkám, snad to nebude vypadat hloupě, ale já jsem žil v Praze opravdu velmi, velmi dlouho, od svých asi 18 let do nějakých 45, jo? Fakt jsem jako Prahu teda prožil jako velmi, velmi intenzivně, nakonec jsem tam našel nádherný bydlení, úplně náhodou, taky vlastně, skrz nějaký druh jako požehnání, jsem bydlel v té Vinohradské vodárně. Jsem ještě nevěděl, že ono je to právě i komplikovaný, jo, poněvadž tam všem hrabalo. Sousedi to byli totální trotlové prostě. Pak když tam se mnou někdo bydlel, tak si říkám, co se s tím člověkem děje, jako jo, prostě teď to byl normální člověk. Pak mi někdo řekl, no to se nediv, to je dračí díra, že jo, a říkám, a co je dračí díra? No to je očistec. Přestahuju duše mrtvejch a chodí, a pak jsem si to vzpomněl, že vlastně vždycky, když jsem tam šel s malejma dětma, tak dole řvali, jak kdyby někdo zvraždil. A jak se šlo vejš, tak se to uklidňovalo. Tam dole to bylo asi nejhustší, ty energie. Představte si, že pak ještě, když už takhle o tom mluvím, jo, pak ještě vlastně moje tehdejší manželka, ona byla taky psycholožka a někde měla nějaké školení s exorcistama, který nejostřejší exorcisti jsou právě na Jiřího z Poděbra, co je hned vedle. Jo, jo tak Jiří, Hadžiští Jiří, že jo. Ten to čistí pěkně, jako nemyslete si to, oni a ty exorcisti, ty jako vědí, jak se vymetají prostě svinstva. Oni jenom ještě nepochopili, že se tím jako umocňujou, jo, ale asi jim to nikdo ještě neřekl. Ale byla na školení s těma exorcistama a jeden ten její bývalý spolužák, který jezdil do Vatikánu právě na školení, jí vezl domů. Teď jeli kolem, přijeli k té Vinohradské vodárně, že jo, a ona říká, tady zastav, a on říkal, počkej, chceš mi říct, že tady bydlíš? A ona, no. A on říkal, to je dračí díra. A ona, jak to víš? Katolíci prostě, jo. Mají všechny mapy těchto těch věcí. Prostě velmi pečlivě to sledují. Takže já jsem bydlel v té Praze, v té dračí díře. Opravdu to bylo vtipný. Pamatuju si, když spadly ty věže v té Americe. Několik dní, furt kolem její postele byly mrtví. Furt, jako jo. Nevíme, kde jsme, nevíme, co máme dělat. Co máme prý dělat. Tak jsem jim říkal, čtěte rychlý šípy a zejména se soustředte na postavu Mirka Dušína. A dali pokoj rychle. Zjistili, že asi já jim nepomůžu. Ale, anebo jim to fakt pomohlo, to já nevím. Jo. Ale chci říct, že jsem vlastně od určitý chvíle začal zjišťovat, že v té Praze nejsem schopný už bejt. Bylo to hlubší a hlubší. Věděl jsem, že to prostě nedokážu. Nedokážu se pohybovat mezi těma lidma. Nejsem toho schopný. Vnímat, jako zavírat se já neumím prostě, jo? A vnímat ty aury je fakt strašně těžký, jo? Vnímat ty lidi, jak oni od pondělka do pátku v nich narůstá to napětí, v pátek a v sobotu to ventilujou prostě, způsobem, který není nic než ubohost, jako jo? A teď ještě jste v tom, účastníte se toho, i když jste doma, jo? Pamatuju se, jak jeden chlap si takhle kopal plechovku ve 3 ráno. Hodinu jsem to slyšel prostě, jo? Ale byl ožralý, jak mu to ani nešlo. A já si říkám, já tady nemůžu bejt. Nemůžu tady bejt prostě. Chci pryč, chci do přírody. To byl ten záměr. A roky jsem ho ladil. Začal jsem vlastně tím, to jsem si pak uvědomil, já jsem to ze začátku ani nevěděl, že vždycky, když jsem měl prostě volno, tak jsem sednul na kolo a jel jsem pryč. Já jsem vlastně utíkal z té Prahy pryč, do té přírody. Postupně jsem to objel celý za ty roky. Pak jsem zjistil, že nejlepší směr je vlastně po Vltavě na Řeš, jako na Kralupy. A nebo tadyhle z Poberounce vlastně jakoby touhle krajinu. Se mě to vždycky tahlo nejvíc. Jo. Nevíte, co děláte, ale vlastně ladíte ten záměr. Ta duše už to dělá. Tahne vás to tam, kde je vám dobře. Jo. Do dneška si pamatuju, když jsem ještě nějaký salopisky, kde teďka bydlím, prostě přijíždím tam na tom kole, hospodská vychází ven, bylo asi 11 hodin dopoledne, hospodská říká, a cyklisti už jsou tady. Do dneška si to pamatuju, jo? Ta byla první, která se pak se mnou v té vesnici zešla bavit, jako po těch letech. Takže ladím záměr. A běží čas. A běží ta práce. A pak se najednou stane taková věc velmi záhadná, že Jarda Dušek, který je vždycky velmi klidný člověk, velmi vyrovnaný, velmi vědomý,
Já jsem ho dvakrát za tu dobu, co s ním spolupracuju, zažil rozhozenýho. Jo? A tohle byl jeden z těch dnů. Přišel prostě rozsypaný. Koukám na něj, říkám, co se stalo. Našel jsem tak nádherný místo, kde bychom si na starý kolena mohli postavit dům. Jenže se tam chodí po schodech a moje žena řekla, po schodech já na starý kolena chodit nebudu. To bolí. To tak bolí. A já mu říkám, hele, a kde to je? A to si představte, jo. Den předtím se mnou mluví moje matka. A říká mi, hele, kdyby ses někdy chtěl kupovat něco jako za Prahou, já bych v tuhle chvíli měla nějaký prachy, bylo to nějaký celkem slušný peníze, mohla bych ti to půjčit. Jako hnedka takhle jako na stůl. Druhý den Jarda přichází tady s tím, třetí den na kole, už jsem tam přijel, vyšel jsem po těch schodech, koukám na to místo, říkám, to je, co to je za místo? Sice bylo strašně, jo, zanedbaný, třímetrový nálety, jo, to bylo každý, podle mě, jeden z tisíce mohl tohle místo ocenit. Všichni ostatní by řekli, co to je za sračku, prostě, jo, jako. Po schodech na starý kolena, vždycky, když je klient, vy tady máte schodů, jo. Říkám, schody jsou mnohem lepší než neschody. Přijíždím na to místo na mě dejchne nějakou esencí a vlastně říkám si, jo, to jo, tady jako si dovedu představit prostě tu existenci. A jedu domů, ta žena, tak co asi dělají ženy, že jo, prostě ptala se. Já jsem toho za stolik moc nevěděl, to, co jsem věděl, to jsem jí řekl, ptala se už po čtvrtý. Ty čtyři informace, co jsem měl, to prostě jsem jí říkal už po čtvrtý, pak jsem jí říkal, hele, já už... A otočil jsem se na druhý bok a zaspal jsem. Ona teda říkala, že nespala. Ona je to tak, jak říká Jung, že když přemýšlí, tak je vzrušená. Nebo rozrušená, jo, ona může být i vzrušená, ale spíše rozrušená. Rozrušená prostě říkala, já jsem tě chtěla kopnout do břicha, prostě jako... Jestli spíš, a já nemůžu spát, jako ne. Ale udělal tenkrát věc jako nevídanou, jo. Za těch 10 let, co jsme spolu žili, fakt jako řekla, i když jsem ten pozemek neviděla, tak do něj pojďme. Říkal, já tě nepoznávám. Ale v noci přišel velmi zvláštní sen, ze kterého jsem pochopil, co to právě je. Jako to uskutečnění toho záměru. V tom snu mě budí Indián. Já spím ve své posteli, on ke mně přichází, sahá mi na rameno, já se probouzím. Byl jediný sen ve snu, který jsem kdy měl. Já se probouzím, Indián říká, pojď se mnou. Jdeme na místo, kde byla kuchyně naše. Tam stojí kruh Indiánů, takhle jako vznešeně. Takhle. A tenhle ten Indián, co mě budil, začne číst něco z koženého takového jako kůže a na tom něco napsané. Začne to číst. Pak se dojme. Indián nemůže být na veřejnosti jako dojmutý. Takže to přestane číst a dá mi to. A řekne, přečti si to sám. Nevím, z nějakého důvodu jsem tomu rozuměl, jo, co tam bylo napsáno. Bylo tam napsáno, že rada starších se rozhodla, že toto místo mě a mým přátelům poskytuje darem. O čem chcete přemýšlet? To je to razítko. A přišlo ještě jedno, protože, jak říkám, když je záměr uskutečněný, tak tam nemůže žádný detail prostě nezapadat. Mně chybělo 100 000. Už to běželo asi týden to jednání a já si říkám, no hele, 100 000 prostě byla to asi pětina té částky. Kam 100 000 prostě není, tak se nedá nic dělat. Asi to budu muset prostě nechat plavat. Přicházím domů, koukám do schránky. Tam je dopis od komerční banky. V životě by mě nenapadlo, že z komerční banky může přijít něco dobrýho. Jako. Mám u nich účet 30 let. Jsem si tím jistý. Jo. Jednou mi vyplňovali, volali mi, jestli bych jim od 1 do 10 vždycky neřekl jako jo, odpovědi. Nějaký, tak jsem vždycky dával 10, ať ten hovor jde rychle. A ona pak říkala, a nemáte něco? Vy sám kategorii, já říkám, no, mám jednu kategorii, v to vás taky vás hodnotím jako 10. Jo, a jaká je to kategorie? Říkám, no, jaký z lidí děláte idioty?
kdybych mohl, dám vám 50 za to, jako. 10 je nejvíc, dávám vám 10. Počkejte, jak to myslíte? Já říkám, no počkejte, jako vy přece totálně obracíte jaksi skutečnost na ruby. Programy se zase zasekávat. Jak myslíte, jako skutečnost na ruby? Já říkám, no já jsem váš věřitel. Vy jste moji dlužníci. Ale celou dobu, co jsem u vás, se chováte, jako že dlužník jsem já. Vy otáčíte na ruby skutečnost. A děláte to skvěle. A ona, no tohle už asi bude taková filozofie. Já jsem říkal, to je normální selský rozum, paní. Takže od komerční banky jsem nikdy nečekal nic dobrýho. Jo? A teď tam přijde dopis, já ho odevřu a tam je napsáno. Máme pro vás schválenou půjčku na 120 tisíc, když to vrátíte za rok, tak je navýšení 8 litrů. Uf. Za 4 hodiny to bylo podepsané. Jo, takhle to bylo. Jo. A rozumíte, říkám to, ono to vypadá jako detail, ale vlastně bylo to taky podstatná věc. Jo. Všechno zapadalo do sebe jako na drátku. Takhle, takhle podle mě jako poznáte záměr. A samozřejmě, jo, pak jsem teda začal žít v tom lese, no, tak jako do té doby jsem o tom sněl a pak jsem najednou tam žil. První 2 roky byla skvělá euforie a pak 3., 4., 5. rok šílená krize, protože ten hnus, co do sebe naberete v tom městě, ta hniloba, ty sračky, nevíte o nich a najednou jste s nima konfrontovaný. Ty 3 roky byly nejhorší. Jsem moc rád, že je mám za sebou. Ale jinak je město skvělý. Ještě někdo? Zeptám, při té cestě, když člověk na cestě, jak pracovat jakoby s vnitřním bolestí, nebo je potřeba, aby tam byla, nebo jakoby ukazatel toho, že jdu správně ta bolest vysí, nebo umím s ní pracovat, nebo? Já ani nevíte, jak vám děkuju za tuhle otázku. Protože já jsem si taky o tom přemýšlel, když jsem vlastně ladil tady jako tenhle ten večer si pro sebe a říkal jsem si, a úplně jsem na to zapomněl, jo, protože tohle je klíčová věc. Tohle je věc klíčová. To, co vlastně nás uzavírá v tom kruhu, je bolest, o níž jsme přesvědčeni, že ji nechceme. My ji nechceme. My nechceme, aby nás to bolelo. My nechceme už trpět. Trpěli jsme dost. Ale to nejde vytržet. Proto se to zapouzdří. A proto se točíme v kruhu. To je přesně ten důvod. Já poznám, že se ta bolest zapouzdřila. Jakoby odejde, já si dám nějakou bolest. Poznáte to podle toho, že se točíte v tom kruhu. Protože, víte co? Já vám řeknu nějaký příběh, na tom byste to mohla třeba líp uvidět. Jo? Zažil jsem to tenkrát a musím říct, že to se mnou to úplně jako otřáslo. A někdy ve šťastných momentech se k tomu dostanu s klientama. Někdy to trvá roky. Protože samozřejmě řešíme věci, které řeší mysl. Tohle je skrytý. Když ten člověk se konečně po 6 letech rozpláče a řekne, přesně si vybavuju tu chvíli, kdy jsem mamince recitoval báseň. Ona si tu báseň poslechla a pak řekla, moc ti to nejde, no. A on říkal, nechtěl jsem nic, jenom aby viděli mě. Jenom aby uviděli mě. To je ta bolest. Tuhle bolest prostě prožíváme. Tuhle bolest zapouzdřujeme, protože nás nikdo neviděl. Nás. Viděli, co bychom jako mohli nebo měli být. A nebo co bychom neměli být. Ale nás nikdo nikdy neviděl. Nikoho to nikdy nezajímalo, protože naši rodiče měli tu bolest zapouzdřenou ještě hůř. A v životě by to neodevřeli. V životě. A já jsem právě zažil, dělám takovou indiánskou saunu, tak zhruba 2x do roka. A mezi různý lidi, většinou je tam kolem 20, sedíme v kruhu, povídáme si a pak jdeme do té sauny a potom vlastně jako druhý den si to ještě říkáme, co tam kdo jako zažil. Jsou to ohromně silné věci. Protože přichází velký duch a on prostě hejbe těma věcma. Často tam ty lidi pak přijedou a řeknou, ten půl rok byl tak hustej, odjíždím odsud jako vyladěnej a najednou prostě spustili se teda věci, jako jo. Jsem lapal po dechu jenom, abych to jako stihnul vlastně zvládnout. Protože velký duch to dává přesně jako celý, když už si o to řeknete. A tam seděl chlap.
Bylo jasný, že to není Čech. Já mu říkám, a ty jsi jako odkud? A on říkal, no já jsem jako vlastně žiju jako v Německu, jsem jako byl Polák, který ho jako rodiče odvezli do Německa, vlastně naturalizovaný už Němec, jo. 35-40 a říká, před 8 lety mě zemřela přítelkyně, já jsem potom našel přítelkyni tady v Čechách a přestěhoval jsem se sem za ní, takže žiju teď tady. Měla tady původně být ona, ale onemocněla a poslala mě místo sebe. Takže proto jsem teď tady. Druhý den sdílíme, já vždycky mluvím až nakonec, takže on tam něco říká, co tam jako zažil v té Inity, a já najednou v srdci svým cítím neuvěřitelný pocit. Já zažívám nádhernou věc s Němcem. Uvědomím si to a oni říkají, tohle mu musíš říct. A já říkám, to víš, že jo. Já tohle tady budu povídat, tvoje. Už takhle jako mám problémů dost, až se si budu předělávat. Jako. Tohle mu musíš říct. Tak jo. Takže na mě přišla řada a já říkám, hele, já ti to asi musím říct. Pro mě největší šok jako celého tohodle toho jakoby sdílení je, že si uvědomuju ve svém srdci, že něco nádherného zažívám s Němcem. To jste měli vidět, co to udělalo s těma lidma. Takže on je taky rasista. Taky má předsudky. Dobrý, ať si každý posuzuje, co potřebuje. Jo? On to uslyšel. A když k němu přišla zase, přišla na něj řada, mezi tím uplynulo třeba 20 minut, tak on říká, po 8 letech, díky tomu, co jsi mi teď tady řekl, konečně cítím bolest ze ztráty té přítelkyně. Konečně můžu plakat nad jejím odchodem z mýho života. Konečně. Proto je ta bolest tak důležitá. Proto se jí vyhýbáme, dokud nejsme dost silní na to, abychom jí unesli, protože máme možná oprávněné pocity, že by nás zničila. A přesto si myslím, že v bezpečném prostředí je dobrý tu bolest pustit do svého prostoru, protože jinak nás zničí mnohem spolehlivěji. Zavře nás do našeho egoismu. Zavře nás do toho kruhu, který se točí furt dokola. Proč si myslíte, že si lidi ubližují? Aby přebyli tu bolest. Proč někdo může někomu ubližovat? Aby přebyl tu bolest, ten křik té duše, aby nemusel jí slyšet. Tak to přikryje zdvořilostí, blazeovaností, hezkou formou. Člověk se to naučí v tom chodit, každý se to naučí. Nemůžete furt jenom chodit a zvát na lidi, říkat jim, jaký jsou hovada. Naučíte se to. Všecko se naučíte. Zdvořilost, slušné chování, výborný způsob, jak přikrýt tu bolest. A pak ještě dá se rozlišit ta bolest, která je jakoby fakultní bolesti. Jestli je možný, jako, jestli je, jako, jsou jakoby různý typy nebo druhy bolesti, kdy jakoby člověk vnímá, že teď mi někdo naněl, ale je to jeho, který mi připomíná zranění třeba z toho dětství. A pak je něco, kdy máte pocit, jako, že ale tohleto už jsem zažila a to je bolest, kterou už nechci zažívat, protože už jsem se na to šavala. Je to, rozumím tomu dobře? Abych to řekl ještě trochu jinak. Každá bolest je velmi silná informace. A jsou některé bolesti, které opravdu už nemusíme zažívat. Pramení z pošetilosti, protože když jdete do pekla, tak nečekejte vůni. Jestli chcete smrad a hnus, běžte do pekla. Když vás už smrad a hnus nezajímají, tak tam nechoďte. Jo? Mně to říkala výborně jedna moje klientka, říkala, opakovaná chyba není chyba, to je volba. Člověk to volí. Jasně, že má výmluv ohromný množství. Čím je chytřejší, tím lepší výmluvy si vymyslí.
Ale podle mě to je bolest, která je zbytečná. Pramení už z nějakého jako setrvačný, jako skoro pitomosti by se dalo říct, takový jako zhloupnutí vlastně, otupělosti, ztráty citlivosti, jo? Na jiném místě třeba citlivost je velká, vysoká, například, aby se někdo nedotknul mýho majestátu. Ale na druhou stranu prostě sám se sebou zacházím jako s onucí. Myslím si, že ani si nezasloužím jako nějaký druh respektu anebo úcty. Tak to si myslím, že je bolest, která je úplně zbytečná. Jo, ona vlastně ani nikam nevede. On to tohle nádherně jednou, o tom mluvil nějaký gnostik, který říkal, gnostikové vlastně vycházejí z přímého zjevení, který měl míst Ježíš po zmrtvých vstání. Když se blížilo ukřižování, tak on jim řekl, běžte tam a dívejte se dobře. Dobře se dívejte. Bude to velmi důležitý pro vaši další duchovní cestu. Pak se vrátil a jednomu říká, co jsi viděl? Říká, já jsem viděl zmučený tělo na kříži. Jo. Ty jsi viděl co? No, zmučený tělo na kříži a kolem lidi, zoufalí, nešťastný. Jo. Co jsi viděl ty? No, to jsem viděl taky, tohle, co on říká. A pak jsem ještě viděl tebe, pane, jak tančíš nad tím křížem. A on mu říkal, ty jsi se díval nejlíp. Oni viděli jenom utrpení, který vede hlouběji do utrpení. Ale ty jsi viděl utrpení, který vede ven. A to je ta bolest, která dává smysl. To je ta bolest, kterou potřebujeme, protože ona nás vrací k naší vnímavosti, k naší jemnosti. Děti jsou úžasně jemné bytosti. Sledujte je někdy. Učte se od nich. Tohle je to. Jo, ta původní přirozenost, která je dobrá. Naprosto dobrá. Ona je jenom překrytá. A tuhle bolest potřebujeme zažívat. Právě tuhle. A i ty slzy jsou dobrý, protože očišťují srdce od toho nánosu, toho prachu, který tam sedá, té stvrdlosti, toho cynismu, toho, že jako, no, to víte, no, co se dá dělat. To takhle prostě, no, že lidi jsou takový, no, svět, to je život. Někdo vám řekne, to je život. Haha, život. Se životem nemá vůbec nic společného. Že ta bolest je stín, který vzniká v dětství a ten stín pak nějakým způsobem si žijeme, nebo jak to je? Ano, je to vlastně tak, bohužel, že člověk přichází na tenhle svět s určitým typem zralosti. Ta zralost většinou není tak vysoká, jak bychom potřebovali. Je málo duchů tak vyspělých, že tu hru prohlídnou. A nepřistoupí na ten egoismus, jo? Těch je opravdu jako minimum, jo? I když se teďka už, oni vypadá, že jsem docela jako valej, jo? Jako, zdá se, že jako v posledních, přesně v posledních, no Krišnamurti rozhodně, jo? Ten to byl, tam myslím, že to je par excellence, jo? Dokonce mi někdo vyprávil, že byl tam někde u něj, on, že někde v Utahu, nebo kde měl nějaký to svoje centrum, a že on tam asi 14 dní byl v tom centru a nějak se tam jako spojil s tou energií a říkal, já jsem pak odjížděl a pustil jsem si tvoji přednášku, kde jsi se zmiňoval o Krišnamurtim a mluvil si o tom asi půl hodiny a po těch 30 minutách si řekl, jsem přesvědčen, že Krišnamurti je nejčistší esence budhovství, kterou jsem měl šanci ještě tady s ní dejchat stejný vzduch na této planetě. A on říkal, v tu chvíli přestal hrát ten magneťák. Se zasek. A už, už nebylo už nic. Tečka. A já říkám, no věda, Krišnamurti, asi jako, asi chtěl nějak zpřítomnit, jako tenhle fakt. A on mi to, on říkal, já jsem z toho byl úplně hotovej. Tam se nic jiného nestalo, než přestal hrát magneťák prostě. V tuhle chvíli, jo. Takže ano, Krišnamurti je určitě jeden z těch, kteří to prohlídli velmi dobře, tuhle hru, a prostě na ní nepřistoupili, ale drtivá většina lidí vlastně není na tom tak dobře, aby se nenechali zmást. A proto to ego vytvořej. A samozřejmě je to potom těžký v tom, že, jak říkám, to ego vzniká vlastně z bolesti, kterou už nechci zažívat, ale samo se stává zdrojem té bolesti. Je to stejný jako máte klid a máte pohodu, dokud nepodepíšete smlouvu s ďáblem. Podepište smlouvu s ďáblem a ztratíte klid. V tu chvíli je po klidu. V tu chvíli jste úplně jako mimo klid. Nemůžete mít klid, když podepíšete hypotéku na 40 let. Nemůžete už nikdy mít klid. Není to možný. To nejde. Jo, možná, když člověk nemá nějaký tyhle ty věci, mentální schopnosti si něco uvědomit. Ale myslím si, že takových lidí je minimum. No. Každý v tu chvíli ztrácíte klid. To znamená, jak to ego vzniká, abych už tohle nemusel zažívat. A od té chvíli nezažívám nic než toto.
Nic jiného. Překryju to, jak říkám, mnoha vrstvami kosmetiky. Zvědomování si těch nastavení z dětství mě osvobozuje. Ano. Přesně tak, vrací vás to zpátky, protože stejně vlastně i ten Jung to nakonec říká, nemůžete být nic, než to, co jste. Nic jiného nemůžete být. Stejně jste to pořád. Vždycky. Nemůžete tím nebejt. Ale čím vědoměji si tohle užíváte, tím větší štěstí prožíváte. Nepodmíněný. Nepodmíněný. Ano, tak to už bude asi poslední dotaz. Jsou dvě úrovně, ze kterých se na to můžete podívat. Jo? První úroveň je ta našemu oku nejlépe přístupná. Já tomu říkám, že dítě přichází, dřív jsem říkal, z čistírny, dneska už čistírny nejsou, všecko je umělohmotný, ale takže říkám, že přichází v továrním nastavení. Děti přicházejí v továrním nastavení. Svobodný, šťastný, otevřený, milující, divoký. To znamená, po této stránce bychom mohli říct, že tam jako je všechno v pořádku. Ale někde tam je nositel jako karmického řetězce, tedy duše, která je věčná a která tady rozhodně není poprvý. Jo, možná, že některý, jo. Zvlášť jako, co milují ty experimenty. Ale jinak jako mnoho duší se sem vrací. Za prvý, protože se trochu zapletli karmicky, tak to potřebují nějak jako vyčistit. Mají i jiný důvody, ale tohle jsou ty nejběžnější. To znamená, že ta duše si nese určitý typ zranění. A toto zranění je potom to, co vlastně první začne uspořádávat ty konstelace, co vybírá ty rodiče, co vybírá vlastně ten kruh té rodiny, co vybírá to téma i ten typ té bolesti a toho násilí, který tam bude probíhat, že tam vždycky probíhá. Neznám, já výjimku prostě neznám. Někdo mi, pamatuju se, jak jsem měl studentku, tam mi říkala, taťka a mamka jsou skvělí a já jsem šťastná. A jsem říkal, ty vole, to bude sranda. Ve třetíku vlastně, co jsem měl vidět, jako, co se tam odkrývalo. To už věděla, jako, že je to trochu jinak. Takže po téhle stránce vlastně jakoby, ta hluboká úroveň, na kterou vy se asi ptáte, je ta, kterou vlastně skoro by se dalo říct, si ta duše nese, to je jako jiný typ refrénu. Tady to, o čem jsme mluvili, je refrén ega. Jo, to je refrén, do kterého nás uzavírá ego. Zatímco určitý druh duševní nouze, se mi chce říct, nás uzavírá do jiného typu kruhu. Nádherně o tom píše Jack London v Tulákovi po hvězdách. Jestli to neznáte, tak to vřele doporučuji. On je tam v nějaký situaci, kdy se mu uvolňuje taková jako schopnost opouštět tělo a dostávat se do svých minulých zrození. Ty zrození jsou každý jakoby jiný a všechny končí úplně stejně. On tomu říká, už zase mám rudo před očima. Jinými slovy, už zase jsem plný zuřivosti. Plný vzteku a zuřivosti. A ten život končí. Pak je zase nějaký jiný, všechny velmi hezky popisuje a zase rudo před očima. A on je vlastně ve vězení, čeká na popravu a když se zmiňuje o tom, proč, tak říká, zase jsem měl rudo před očima. To je ten řetězec, o kterém asi mluvíte vy. Je mnohem hlouběji uložený, je mnohem těžší se k němu dostat, ale samozřejmě on je klíčový z hlediska osvobození se z karmického řetězce. Tohle je klíčový, protože to zranění, které ta duše si nese, se musí vyléčit. Proto se znovu a znovu rodíme a znovu zapadáme hlouběji možná do těch vzorců, do těch kolejí a znovu hledáme to uvolnění, to osvobození, dokud toto není přijato a pochopeno. Myslím si, že
Já se teďka nepamatuju, myslím, že se to jmenuje Uzdrav své vnitřní zranění, si nemůžu vzpomínat, jak se jmenuje ta paní, co to napsala, ale ta kniha je fantastická, protože mluví o 5 základních typech zranění a mluví i o tom, jak toto zranění se maskuje. A nejvíc mě zaujalo, že vám třeba říká, že obezita je typický způsob, jak se maskuje ponížení. Určitý druh masochismu a ponižování, kde ten člověk vlastně jako maskuje jako tohle zranění sám před sebou. Ale nejvíc mě zaujalo, že zranění zrady je maskovaný tím, čemu se říká ideál evropské krásy. Chlap má ramena, véčko, pěkný svaly, ženská prostě 90, 60, 90. Maskujeme zranění zrady. V tomto smyslu je dobrý se na to podívat, jo? Tak jo, to myslím, že byla dobrá tečka za tím naším případem. Dětské mury. U dětí, když jsou ještě hodně malí a krátce po narození se budí a mají noční mury. Myslíte si, že to je zranění jako z minula, nebo že je to nějaká konfrontace k té rodině, v které jsou, a jak s tím pracovat? Já vám řeknu případ, který mi vyprávěla jedna klientka, a tím to můžeme fakt uzavřít, protože je to docela vtipný. Ona říkala, za prvý teda přišla a měla úplně stejný projev jako prezident Zeman. Mluvila velmi důkladně, způsobem, který vylučuje nedorozumění. A já jsem si říkal, že jsem si vždycky myslel, že mě na tom Zemanovi vadí tohle. Vůbec ne. Ta paní byla skvělá, protože ona nesla obsah, zatímco tamto zakrývá prázdnotu. Úplně jako, vypadá to stejně a je to něco úplně jiného. Takže ona mi takhle důkladně líčila a já jsem měla taky takový sen v dětství, který se mi pořád vracel. Pluju vesmírem a je to krásné. Na všechny moje otázky hned přicházejí odpovědi. Okamžitě. Jsem ve stavu Satori. A ptám se, co pak je to tam dole za modrou tečku? To je země. Tam žijí lidé. Lidé? Co pak je to za zvláštní druh? A lidé ze země volají. Halo, halo, tady. Nikdo mi nerozumí. Všechny nenávidím. Moc trpím. Dědeček mě znásilňuje. Aha, tak to mě až tak moc nezajímá, říká ta paní, ta duše. A docela by plula i dál. Já jsem pak na to přišel, proč nemohla plout dál. Už tomu věnovala pozornost. Už tomu věnovala pozornost. Už se tam chytla. Takže jí to stáhne pěkně do těla, lululu, pupupu. Probudí se holčička v tom těle. Bože, fuj, co to je? Nechci tady vejít. Maminko, maminko. Maminka? To je jenom sen. To se ti něco jenom zdálo. Tak takhle asi ne. To není to, co pomáhá. Zkusme si představit, že adaptace těch dětí na 3D je strašně těžká. Ohromně těžká, když si jenom vzpomenete, jak už jste, často si to nespomenete, ale zkuste si vzpomenout, jak už jste měli citlivost, když jste byli děti. Co znamenalo, když ten chlap smrdí? Co to znamenalo, když někdo takhle plácá rukama prostě? Jak jste byli vyděšený z těch magorů prostě, který tam se pohybovali, jo? Jako, co to znamenalo, když jste poprvé prostě měli horkou vodu, která se... Strašné věci, ta citlivost, ta vnímavost, jako ta bolest, jo, která přichází, adaptovat se tady na to, je prostě hrozně těžký, strašně těžký, furt něco bolí, furt něco jako je špatný. Že vám přimrzne jazyk prostě k něčemu, co je zmrzlý. Si pamatujete prostě, jak je to strašlivý prostě, jo. Jak máte dojem, že umřete, když jsem se poprvé říznul, tak jsem myslel, že budu mrtvej, až mi tekla krev, co to je prostě, jo. Takže tohle, jako... je zřejmě hlavním důvodem, proč děti můžou mít noční můry. Ne jenom to, že kolem nich jsou trotlové. Primárně to, že se adaptují na svět, který pro ně je velmi nekomfortní. Hmoty a času.
Jo, plynutí času a těžkost hmoty, ty pachy, ty chutě. Švám někdo dá něco prostě a ty to musíte jíst a je to hnusný. Odporný to je prostě. To si dej, to je zdravý. Ne. Volí zlej kapesník na držce prostě. Ty sliny, jak smrděj. Ta matka takhle, démon prostě, jo. To všechno, to dítě vnímá ohromně silně ho to vlastně jako zasahuje. Proto může mít tady ty projevy, ale samozřejmě jako to, že mu rodiče řeknou, to si ti něco, holčičko, víš, jenom zdálo, tak to rozhodně nepomůže. A ještě samozřejmě druhá věc, to mám rád, co vždycky říká Jarda, když ty rodiče prostě řeknou, já tě zabiju. To není to dítě, to nedělá, pro něj to není vtip. Pak jdete k psychologovi, protože má noční můry, žije v laskavým a milujícím prostředí. Všichni ho máme rádi. Jenom mě chtějí zabít. To právě takhle se týká mý dcery, protože od malečka jako ona nespí a nepotřebovala pořádně nikdy jako spát. A v noci nás opravdu budila obrovským pláčem, až jako hysterií. A má to do dneška a je to 6, bude jí 7 a občas jako to ještě má teď. A říkali jsme si, jako, čím je to způsobený. No, já si myslím, že to může být tím, co tady říkám. A navíc oni vidějí mrtvý, vidějí neviditelný svět, jako komunikují s ním, nerozumějí mu samozřejmě, ty jsou tady rozkročený, že jo, tam ještě. Ono, jako zkuste si představit, já mám rád ten tu keltskou představu, že tady se člověk narodí jako dítě, postupně stárne, a když dostatečně zestárne, tak zemře. Tam vstoupí jako dítě. A když dostatečně zestárne tam, tak se narodí jako tady. Proto oni vysvětlovali, že děti vypadají jak starci, že jo? Svraštělí, než se jim to jako vyhladí. Jo? Zkuste se na to podívat takhle. Tak jo, no vůbec nevím, jaký vtip teďka by se jako hodil. Asi nedáme žádný. Já bych jeden měl a peču o lidi a tam mám vozíčkáře. Mladýho kluka a tam když ho dávám na postel. A on tam musí jakoby spadnout a ten blbě tak mi říká, padá ti vozíčkář, něco si přej. To je krásný. To je moc hezký. Tak jo, tak až nám budou padat vozíčkáři, tak si něco přejme. A když budete chtít koupit si přednášku od Stínu, tak tady Petra vám to může nabídnout. Mockrát vám děkuju a přeju, ať ve vašem životě je co nejméně útěku a co nejvíc cesty a štěstí. Mějte se moc hezky.